No tak jo, nazdar parto, já vás vítám u dalšího streamu ze hry Graveyard Keeper, a.k.a. Simulátor hospody. Je to taková pozitivní hra, kde pitváte mrtvoly, kdyby to náhodou někdo nevěděl, ale já už to hraju tak dlouho, že už to snad všichni musí vědět a musí to nějakým způsobem reflektovat. Proč dneska zase hospoda? Teda spíš hřbitov. No, protože se tam událo spousta věcí, dámy a pánové, já vás o to nemůžu ochudit, protože tahle hra je aktuálně moje nejoblíbenější, ale fakt jako nejoblíbenější. Přeskočila Volcena, přeskočila všechny indiovky, které mi teďka vývojáři i poslali, a jsem úplně nadšený. A hlavně včera po streamu se stalo spousta věcí, já jsem ještě zkusil prodat nějaký věci v hospodě a najednou koukám, dívám se a vidím, že to vydělává strašný prachy, takže pozor, tam ta rada, první zlatku jsem vydělal a chci vám dnes ukázat, čím se tady dá vydělat spousta, ale opravdu velká spousta peněz. Co je důležitý, hned jako první věc, kdybych vám mohl doporučit, že byste začínali třeba s touhle hrou, tak je to samozřejmě postavit vinici, protože vinice táhne prachy. Tady mistr Víňák nepotřebuji, aby vyráběl vinou trenáž, ale aby, jo počkej, tak teď rozhodně. Tak vyrob mi tady stříbrné hrozny, krásných 42 vínových hroznů, stříbrné kvality, ale co tady samozřejmě jde? Jde o to, že vy můžete, nechci tohodle, sázet ty zlatý hrozny, za to vyrábět zlatý víno. A to zlatý víno se potom prodává za neskutečný chechtáky. Nazdar z Dendo, zdravím tě, vejku. To znamená, jestli můžu doporučit, kdyby někdo teď začínal s touhle hrou, tak rozhodně takovýmhle způsobem. Tak, došlo hnojivo, takže to bude trošku jako smutnější příběh. Ale nevadí, protože to jenom čistě určuje, kolik semen se narodí, a já nebudu v tom případě sázet samozřejmě zlatý, ale namrskám sem takhle hezky jen tak jako měďáčky a vyrobím lepší hnojivo. To není až takový problém, to zase, jak se říká, není úplně, že bych měl jako schnít na úbytě. Co je super, už mám i nějaký ty semínka chmelu, dokonce i nějaký stříbrný, ale to je věc druhotná. Takže tady ten borec, který mi tady takhle teďka stojí teda zrovna, tak jakmile můj zombie bourák vyrobí cokoliv, tak a nahází sem ty hrozny, tak on automaticky bafne, odnáší do sklepa. Já ještě budu muset v dnešním díle udělat zombie vinaře, který by to automaticky lisoval, a já budu potom v balíku a budu se moc věnovat nějakým normálním světským věcem. To znamená modlitby, jo, stavební povolení a tedy, který už jsem si opatřil, a přesto mám stále jeden zlatý a 11 stříbrných. Pojďte se podívat ke mně do hospody, to vám za to stojí. Protože tady se chlastá, tady jedou úplně neskutečné bomby. A když vám to teďka ukážu, tak pokračujeme v hospodských akcích. Tak tady červené víno, zlaté, 12x, 2,50 za každý víno. Takže 30 stříbrných za jeden večer, který tady strávili od včera, jen tak jenom abyste věděli. No a já už budu moc konečně udělat i nějakou tu hřbitovní slavnost, což mě samozřejmě zajímá, takže to bude náš cíl number one, udělat si jednu takovou pěknou hřbitovní slavnostku. Tady jsem, podívejte, jsem jim nacpal doslova sklepy vínem, chlastem a podobně, protože i chlast oni kupují. Tak, kde můžu přihodit nějaký ten chlastíček? Mají tady i žraso, takže já si myslím, že by jim nic nemělo chybět. Aktuálně ke štěstí. Počkej, tohle si vezmu já, protože to naopak mně se hodí na energii, abych jako dlouho vydržel. Hehehe, doufám, že nekouká má žena. Abych dlouho vydržel prostě, nebudem to rozebírat. Kájo Kosku, čau.
A hlavně pokročíme i tady, protože pro něj mám sošku starodávného boha, takže pojďme si dát sošku starodávného boha. Přijde mi povědomá. To je ten muž s rudým okem, přesně tak. Co teď? Vlož ji přímo tam pod obrazovku s tlačítky. Dej ji tam pod obrazovku s tlačítky, výborně. Zatlač zapáku. Co se stane? Teď to přijde. Kdysi dávno. Ano. Starodávný bůh stvořil nebe, zemi, pšeničnou whisky, tři sestry, kněžky, aby mu sloužili. A protože mu se mu to moc líbilo, stvořil ještě kněze, legionáře a spoustu dalších lidí, aby mu sloužili. Lidé byli hlupáci, nic nevěděli a nic nemohli dělat, ale starodávný bůh byl štědrý a dal lidem domovy, jídlo, vodu, oblečení. Po smrti jejich duše pluli přes starodávný most do země mrtvých. Ale jako všechny skvělé příběhy, i tento zmařila láska. Ano, láska je nositelka všech problémů. Kvůli lásce se lidé a obzvláště chlapi chovají jako idioti. Ale to je jiný příběh. Nebo ne? Nebo to bylo v naší vesnici? O, podívejte. Ajajaj, ty ošklivé gliče nejsou chybou na vašem přijímači. Tady jde nějaký krásný legionář. Podívejte, ta hospoda, ta je nádherná. Ještě předtím, než ji někdo vyplendroval a zrujnoval. Hraješ na schovávanou můj ryšavý ptáčku. Ježiši, je to trošku gej. Jsem tady, ale už mě unavují všichni ty ptáčci, králíčci a žabičky. Všechny zabij, všechny zabij. Nazdar, Galat. Dobře, chápu, chceš být mým koťátkem. Vr. Koťátkem. Víš, co mám na mysli? Myslím, že vím, co má na mysli. Ano, řekni mi, jaké zvíře preferuješ a já ho vykuchám. Dnes jsem koukal a hrobař je už na telefony, no tak to je super, jestli tohle jde hrát na záchodě, tak už z toho záchoda bych nevylez nikdy v životě. Co pak nevíš, že jsem kněžkou starodávného boha? Ano, vím, ale přesto tě chci, ano, že každému z nás vybral osud, samozřejmě. To bude první hrobař, to vám povídám. A mě uložil, abych mu souložila, teda sloužila. Takže všechno je to zbytečné, nikdy nemůžeme být spolu. Ano. Nenaplněná láska, teď se všichni budou chovat nelogicky. Má lásko, naprosto nesouhlasím s... někdo tady je. Je tady, polívkář. Co to dělá s tím posledním detailem můžeme... Co můžete? Asi jenom doplnil horkou vodu prostě do bazénu. Nebudeme to nějak víc rozebírat. Horadriku, nemůžeme. Mé sestry a já vidíme budoucnost. A pro nás dva žádnou budoucnost nevidím. Ajajaj, to je ošklivé postižení. Ano, je to stále stejná hra, ale tohle je flashback po té, co mi dali sošku. Po vložení první sošky do přístroje. Takže to je příběhovka. Ani starodávný bůh mě nezastaví. A zastavil, my víme. Vzpomínky z minulosti, přesně tak. Kajkosk má pravdu. Jo, funguje. Forward to the past. Jo, funguje, úžasné. Podívej se na datum. Stalo se to před 210 roky a Horadrik je pořád živej. Musí být o trošku starší, než vypadají. Možná používají nějakou kosmetiku a vyznávají zdravý životní styl. Ano, přesně tak. Tak to vypadá skvěle. Mimochodem jednotlivé scény si můžeš přehrát znovu. Nechci, děkuju, popojedeme. Starší, starodávná láhev vína a vlastní Adam, nebo farmářův syn, nebo mlynář, výborně. Musíš to prověřit, takže já budu dělat teďka takovýho pátrače, takže to bude jako hodně o tom být skvělým detektivem. Proč ne? Vyrobit do hostince speciální vitrínku a dát jí tam. No to je super. A ještě by mi něco připlatili, tak samozřejmě, pojď. Pojď. Ty vogo, to je láhev starodávného vína. Pojď, já si postavím tu vitrínku. Co na to bylo potřeba? Je, už tady jsou další prachy, takže Galat a všichni, co jste přišli později, podívejte, kolik to vydělává. Neskutečný prachy za každý červený víno zlatý kvality. Dostávám dvě z stříbrný a 50 měďáčků, takže... 5 stříbrňáků jenom za tu dobu, co jsem seděl ve sklepě. Je to neskutečný vejvar.
Vitrína s artefakty. Osm hranolů, 18 fošen a 36 hřebíků, to je nelidský. Ale jdu do toho samozřejmě, protože to chcete. A mám alchymistický recept. Wow, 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 wow. Mám ho použít? Nebo co s tím mám dělat? Moment. Můžu něco to? No, zkusím to. Počkej, já ho použiju. Konzervační látka. Achievement. Doufám, že to někdo nepotřeboval, jinak já jsem se... Teď jsem se odkopal. Restaurovací nástroje mám, takže příští noc zajdu za tím vidřiduchem a uvidíme, co dál. Jak nastane tady? Já bych tady strašně teďka moc potřeboval nějaký ten olejček. Děkuji, mám jeden zlatý, 43 stříbrných, cítím se skvěle. To je farmář Lexa v akci. Tady bych sem si chtěl koupit zase ty vejce. Protože teďka se musím soustředit i víc na vařbu. Jak se říká, jo? Musím něco uvařit. Oni to budou chtít na ty své merendy, co tam budu pořádat, na ty hřbitovní zádumšivé party. Jo, ale je super, jak to udělali, jak to zestárlo, jak tady jsou ty bazény, prostě ten jeden se do něj namočil, tak jak už je takový jako pěkně vyčpělej, řekl bych. Jinak, co jsem ještě udělal, tak bylo, protože jsem měl prašule nějaký, tak jsem zašel tady za slečnou a koupil jsem vodní všechny recepty, co šly. To je taky to důležitý. No a u něj jsem zatím ještě jako moc nepokročil v přátelství. Protože pokud u něj pokročíte v přátelství, což nevím, co pro něj ještě budu moc splnit, tak budete moci jít sem a já nevím, co tam je. Ale píše to, že musím se s ním kamarádit na 30. Na 30 je dost. Na 30 je jako hodně. Už jsem zapomněl absolutně ten počet těch nesmyslů, ale myslím si, že to bylo minimálně 18 prken, což je jako hustý. Mrkvové karbonátky hostům. Blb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 l
konečně vím, k čemu, jo, k čemu mi je ten fermentační přístroj, protože ten samozřejmě jede. Mám tady borce zombie, v zombie pivovaru a ještě si plánuju udělat ten zombie vinný, jakoby tu výrobu toho vína. Protože to stále musím dělat ručně. A mám tady dalších 20 zlatých. Jadada. Teď bych si vyrobil stříbrnou kvalitku. To jsou, protože to je zlato tady. To je zlato ve sklepě normálně. Jo. Vidíte? A on stále samozřejmě bude nosit ty hrozny. Tenhle tady bude vařit teďka pivko. No. Ale když se podíváte, tak to pivo jako sežere strašně vody, jo. Takže já teďka vlastně de facto tady jsem neustále jenom nosil vodu. Vzpomínky mrtvýho nosiče vody, který umřel žízní. Tak. Co teď? Co teď? A co potom? Jaký je plán? Budu muset nahodit ještě nějaký, vyrobit si nějaký zombíky. To je jasný, to je ložený. 36 hřebíků, 18 fošen, 8 hranolů. Ještě, že tě zde domám. Co já bych bez tebe dělal? Asi rejži. Zombie vinařství, tady, budu potřebovat 50 modráčků. Modrý fufníky a pojedeme. Tak, je tady něco, z čeho bych mohl vařit, ano, je tady cibule. Cibuli odhodím. Vezmu si tady tak 20 mrkví a vhodím si je samozřejmě do toho. Mám tady ten olej, protože vím, že to, co jsem tady chtěl vařit, tak potřebovalo něco i oleje. Trošičku oleje. No, a asi bych si uvařil i nějaký, ano, tady. Ty hňupe, tady je olej, ne? Kam jsem dal ten olej? Semenný olej je něco jiného než olej. Už mě to začíná trošku točit. Proč na semenném oleji nejde nic usmažit? To si děláš srandu ze mě, ne? Ne, nedělá. Prej nedělá. Toasty z cibulí, žízeň po pivu.
To vám říkám, že tohle v té hospodě prostě musí frčet. Kde tady můžu udělat nějaké množství? Dělej povícero udělej, ty cibulový, ty ňam ňam ňam, cibulový dobrůdky. Je, je. 18 fošen a 8 hranolů, 6 hranolů, dobře. No 18 fošen to nevím jak dám. 36 hřebíků, to bude slušná práce, to bude slušná prácička na to, abych tady vyrobil tolik hřebíků. Aj, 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 tak ne. Tak nejdřív bude výle do bažiny. Je, toho jsem se obával, že se to zase začne komplikovat. Proč to všechno musí být tak strašně komplikované? Ale nevadí, já mám čas. Já si tady ještě odhodím, jsem si tak všimnul, jajca. A jdu na železo. Ono už by mohlo být, ale tady nahoře, já už jsem tady dlouho nebyl. Tady je pořád nějaký ten modlitební tento, no, nesmím na to zapomenout. Taky si udělám, tak je to odpočinkové místečko. Co, není tady už nějaký železo? Víte, co tady je? Já bych vám to řekl, ale nechci být úplně sprostej. Ano, velké hnědé smradlavé. Fuj. Ježiši. To už je noc. Běžte pryč. Nechci bojovat s netopírama. Nic dobrýho z nich nekouká, jak se říká. Tady bych si každopádně skácel strom. Hodím si sem nějakou zásobu stromů, ať můžu. Tak, ještě čtyři klády z jednoho stromu, to mně přijde strašně sympatický. To už ten skill tam už je prostě, jo. To vidíte, že z pokáceného stromu jedna kláda nebo čtyři, to je trošku rozdíl. To už se to potom vyrábí, to už to potom jede trošku rychlejc. Aniž bych měl nějaký zombie dřevorubce. Jsme si tě s dovolením pustili na velkou televizi, tak tě sleduje Satan i moji drahý rozdícové. Zdravím drahé rodiče, samozřejmě, zdravím pana Satana a nechávám pozdravovat dobrou chuť, doufám, že jíte nějaký dobrý chipsíky, já jsem si tady dal Birella teda, ale s příchutí zeleného čaje, jasmíne a bergamotu, takže tenhle stream bude hodně veselý, nevím, jestli si nebudu muset odskočit. A na té velké obrazovce doufám, že jsem ve Full HD, to musí být jako opravdu odstrašující případ. Jestli chcete, já vás můžu vyděsit ještě takhle svým velkým ksichtem. Já jsem dneska tady už mírně upocený, jak na se svítím tím nelidským světlem, tak abyste neviděli zelené plátno za mnou. Přijdu si jak nějaká zahraniční filmová hvězda. V hororovém filmu samozřejmě. No, takže takhle jako nafrkám, vyrobím si nejdřív ty hranoly a fošny, já tady nechci úplně pobíhat zbytečně. Pojďme to dělat jedno po druhém, protože samozřejmě můj zmatený style by mohl rodiče Galat trošku vyděsit. Mohli by si myslet, že dostali Alzheimera, nebo by si mohli myslet, že ho mám já. B je správně, když tak. Jestli nejsi nemocný, že piješ bíra. Ne, to nejsem, ale chrastidlo zase selhal. Včera sliboval, že půjdeme do hospody. Zklamal. Dneska sliboval, že půjdeme. A už se neozval, takže nevím. Má to u mě takové vrtkavé, možná až trošku rozlité. Kofola s rumem a čipsíky samozřejmě jsou, no tak výborně. Já musím přiznat, že jsem si nacpal, ačkoliv to nejím, tak jsem si nacpal plnou hubu, teda ústa svá, pusinku roztomilou, jsem si nacpal čipsíky, abych vám tady pak nekřupal. Tak. Takže tohle je asi v pořádku. Nějaký ty fošny, pojď mi doplnej. Oni se hodí vždycky. Tak a už se bude rozednívat, takže rovnou jumpnu k panu hvězdáři a bude to. Jo, on říkal, že bude někde ve městě. Ty vogo, podívejte, já tady hřežu úplně pod tlakem. Ale taky se neozval, on tam bude asi s lidma z práce, takže jim tam nechci křenit úplně, víš. Tak. Takhle to tadyhle bouchnu. Tak. Ještě bych si tady skácel další strom.
Promiňte, blokuje mi to výhled do zahrady. Ty vogo, tohle je prostě výnosný. To je výnosný. Ještě bych potřeboval, aby ten kamenný důl byl taky o něco blíž. To by bylo úplně excelentní. A nebo tam prostě pošlu otroka, teda chtěl jsem říct zombie pracovníka, a ten to samozřejmě zařídí, protože já jim nechávám volnou ruku, oni sice nic neříkají, ale já jsem říkal, chcete odbory, založte si je. Já vám je pak zruším, jako pan otroka, teda jako pan vedoucí pracovník našeho zombie průmyslového odvětví. Tohle mám, takže já jsem říkal, že se takhle přenesu, jo, kouzlem. Vy byste nevěděli, to je kouzlo. Teleportační, tak. Doufám, že to jsou ty správné nástroje. Už jsem pracoval s lepšími, ale myslím, že svou práci udělají. Tak koukej restaurovat. A ta kyselina, ale nevím vůbec, kde vezmu. Z druhé části deníku, kde mám sakra vzít? Druhou část. Nebo spíš jako kde vzít tu kyselinu, jak ji vyrobit. To nevím. Ale nazbírám si jabka, to vím jistě zcela. Ježíš, jabka říkám. On si plete jabka s houbama. Tady nejde pracovat. S takovýmhle materiálem nelze pracovat. On nemá základní zahrádkářské schopnosti. A znalosti hlavně. Hlavně ty znalosti, ty mu schází. Tak, co tenhle ten ještě šašek? Jsem se chtěl jako podívat, jestli náhodou nějaké, nevyhlašuje nějaké reje. Správce majáku, nějaký dobrý rybářský prut, nebo výtečný rybářský prut. Dokonce to je filet z modré ryby. Neskutečné. A návnada s drahokamem, no tak to jo. Vidíte, až nebudu vědět, co s prachama, tak samozřejmě tady můžete si pořídit ledzjaké věci, ledzjaké. Zítra je mše, už máš lepší lavice z toho hedvábí a dostatek svíček. Svíčky tam nějaký mám, hedvábí nebrat. Hedvábí zatím nemám, to se přiznám. Nicméně chci, už mám stavební povolení, takže chci ho ukázat. Já ho tam prostě vyndám a ukážu to tomu bláznovi. Poupovi, místnímu poupovi. Abych byl hezky český. A uvidíme, no, co na to ten falešný papež, co tam za náma chodí. Tak, tady bych si vlezl do sklepa. Dobrý den, já vidím, že jste si už zase vyprodali všechno zlaté víno. Já vám ho doplním, protože vím, že ho mlsáte nejraději. Ještě bych si tady s dovolením vybral výpalné. 34 stříbrných, to já mám nejradši. Samozřejmě, tak. Spokojenost stoupá. Nezapomeň na tu merendu, musím vyrobit nějaký ty letáčky. Letáčky. Vezmu si letáčky a víru, kterou zítra vysloužím a uděláme si tady nějakou zádušní mši, takovou merendu pořádnou. Doufám, že se všichni spijou jak dánové. Chceš ho ukázat? Prostě ho tam vyndáš. No normálně. To se musí. Šokem. Říkáme tomu léčba šokem. A neptejte se, kdo je my. Nebo se zeptejte, já vám to neřeknu. Tak, něco si tady vylisujem, že... A, podívejte, bude pivko. No, tady už je pivko dokonce. No, a to je neskutečná továrna na peníze. Poté, co jsem se v této hře cítil jako největší chudák. Tak to začíná konečně trošku k světu vypadat. Tady už to nese to svoje fajnové ovocíčko. Ještě potřebuji víc těch zombie pracovníků, řekněme. Říkejme tomu zombie pracovníci. Někdy potřebujete vyrobit i normální víno, protože z toho normálního vína nebo z toho jablečního koncentrátu, teda fermentu, si vyrobíte pořádně silný chlast a chlast potom se ty lidi taky můžou utlouct. A tousty z cibulí, vám říkám, to bude prodejní trhák. Jo, tomu věřte. Chleba ne, chleba ten všichni velmi neradi. Já prostě nevím, jak tady mám nastavit, že jich chci víc.
Vyrob, vyrob, vyrob. Nelze. Škoda, velká škoda. Jsi jenom zkus koupit u Kloto v močále. Je, to jde. No tak výborně, já tam mám zrovna cestu, tak to děkuji ti za radu, Kajosku. Kajkosku, tak. Neumím to přečíst, promiň. No, stihnu to za večer. Tak, já mu to tady namrskám, takhle na dvě mrtvoly. Objednávám dvě mrtvoly, děkuji. Půjdu se podívat, jestli tady není nějaký noční spovykaný spovědník. Dobrý den. Pšššt. V kostele se nehlučí. Nikdo mi tady nehodil nic do kasičky, jsem smutným Lexou. A tady bych chtěl splnit nějaký ten quest, asi pro tu inkvizici. Trošku si zahraju na dvojitého agenta. No prostě, něco jako pan premiér. A samozřejmě potom by to mohlo přinést nějaké ovoce. Hele, chodit v noci do bažiny, nevím, jestli je to úplně nejlepší nápad, který mě napad. Nicméně, proč ne, já už jsem zase zapomněl tu cestu. Jo, hele, já jsem tady měl vlastně zkratku. Jupik. Já už jsem si to tady postavil celý. Nazdar, bábo. Já bych potřeboval ale tvoje železo, no to bude horší. Kotel a léčivý lektvar. Kde to jako mám vzít? Potřebuji vaši pomoc. Kotel a léčivý lektvar. Ani jedno neumím. To mě poraďte teda. Splnil tenhle quest někdo už? Někdo, kdo už tady je v chatu. Já bych chtěl železo, já chci železo. Já ho budu muset jít fakt těžit do lomu, jo. Jsem smutným Lexou. Dobře. Tak, šup. Šup, použít, lom. Dobrý den. Tak, kdyby se někdo divil, kde to jsem, tak jsem v lomu. Já se moc nechodím, nebaví mě to tady. Nicméně tady se prý nechá nalámat ledas, co? Včetně železa. Doufám, ano, tohle vypadá trošku jako železo. Pam, pam, padam. Ježkovi oči. Krumpáč si zničil. No jo, zničený krumpáč. Ajajaj. Neskutečná bída. Co se mně tady stane vždycky. Tak se trošku vyspal, aby se mi rekonstruoval cooldown. Cooldowneček, tak. A jdem se pomodlit. A vaříš i maso z mrtvol, potom by se lidi utloukli, no samozřejmě. Jinak mimochodem, zkoušel jsem i... Ty, on má full cooldown, no já tady spím přes noc a on má cooldown, to je šaškárna. Jdu dolů, jdu hloub, jdu dál, nevím vůbec, kudy mám jít domů. Lomi až te... O, si děláš zadeček! No jo, tak to se projdu, já rád. Já chodím rád, ostatně to víte, že jo. Já, dneska teda jenom 12 km, ale něco jsem si nachodil. Hele, hřebíky v lese. Ha! Jako když najdeš. Oj, vem to, hlavně to vem sebou. Ne, proč já? Proč já? Tyve, ty už musíš mít cooldown. Yes. Konečně, dobrý. Je to dobrý. Klesá. Co teď s tím ale budu dělat tady? Můžu to tady někde nějak zpracovat, někam to odhodit, nebo... Já jsem úplně vyřízený, tohle neumím, s tím neumím pracovat. No nic, vyřešíme později. Lektvar najdeš v dungeoně, nebo vyrobíš, potom s ním můžeš obchodovat. Aha. Tak musím zkusit se podívat, jakým způsobem vyrobit ten léčivý lektvar. Já jsem fakt marnej, ty vole. V téhle hře je tolik věcí, tolik možností, co dělat, až jsem z toho smutnej. Jsem připraven na vylepšení kostela, teď si z toho udělám takovej chrám, že se všichni... No tak to jsem nečekal, jak jsi to zvládnul takhle. His house. Osobně nejsem fanouškem téhle moderní architektonické formy. Ano, výborně.
můj vkus je tady až moc světla. Ale našim moderním loajálním občanům se to bude líbit. Jak se říká, lidem se to bude líbit. Dejna má slova, za takových 10 let se někteří z nich dokonce naučí číst. Není možný, to je bláznivá doba. Jestli budou všichni umět číst, tak kam to naše církev dotáhne? Pak by mohlo taky lidi napadnout, že není Bůh. Měl bys vyrobit větší schránku na dary. A když už mluvíme o darech, jsi si vědom toho, že abys mohl pořádat obřady ve velkém kostele, musíš být právoplatným občanem. Ani ne. To si děláš srandu. Prostě mi ukaž své doklady právoplatného občana a já s potěšením otevřu tento velký kostel. Děláš si zadek, že... No tak kolik to stojí? Doufám, že to nestojí moc. Já chci být okamžitě právoplatným občanem, jinak jsem vyřízený. Právoplatný občan... Já jsem už asi. Moment. Yes, boží. Ty, nulo, jak to, že jsi byl vevnitř, ale chceš venku? Ohledně katedrály, mám doklady právoplatného občana, ano, děkuji. Ve skutečnosti to nebylo úplně nezbytné. To je debil. To je blbec. Otestu své víry, ano, výborně. Nechme to být, je to až moc smutný příspěch, bla bla bla, velkou katedrálu. Skvělý obřad, pomodlíme se, aha. Město bez vody umírá, já ho zachráním. Nechte mě hádat, budu potřebovat spoustu hřbitova a ano. Zapaluje ti to, správce hřbitova, výborně. Další čárka, k nemýlil jsem se v tobě, výborně. Kolik jich přesně potřebuji? 30 plus 10, poté 9, kolik ty, vocasy. Dělej, řekni to číslo. No tak to se pofláknul, ne? 50 a 800? On je divnej, ne? U kostela kvality 50. 800, to je moc. Tak 200. No tak to jsi idiot. Co městská katedrála? Proč to nemůžeš udělat v katedrále? Technicky za to nemáme katedrálu. Výborně, během velkého výbuchu se zbortila špička a nebyli jsme schopni je zrestaurovat. No jasně. Žádná nová stavba totiž nemůže být vyšší než královský palác. No tak to pozor. Díky, Zdendo, jsi pozornější než já. Ale tady můžeme vybudovat katedrálu s náležitou věžičkou. No, výborně. Ty. Vole, jako. Jak to mám jako udělat? To tady budu muset mi pohřbělý úplně všechno. To tady musím zakopat i místního psa. To je hnus. Fialovej. Nemám ho rád. Ale aspoň, že už mi nemůže bránit v tom, abych si udělal tady nějakou katedrálu. Takže... U občana nemám nic, u právoplatného občana mám tu obchodní licenci, což ale je vlastně věc, kterou asi budu potřebovat pro toho borce, ne? A pak bych mohl být šlechtic, ještě ukáž. No tak to bych teda nemohl být šlechtic, to ne. Ale obchodní licence já ji vezmu. Dokud na to mám, než to prošustruju všechny ty prachy. Samozřejmě, no tak ty jsi ale překrásný, to se tady koukej klidně do zrcátka. No a my to tady jdem rozšajnovat pořádně. Ukáž. Ukáž. No jo, tady rozházím všude kadidelnice, vitrážový okna, jo. No, půjde to, půjde to. Ale nespěchejme. Nespěchejme. Zabij už a týho zmrda, pořbí ho tam. Přesně, ten bude za 200, ten je jasnej. Já si teď nechci to utrácet úplně, takže já to hodím tentokrát bez svíček, galet mi promine, že si tady nerozsvítím, ale hodím si modlitbičku za kořínky. A krát bych pronesl pár slov, kostel je skvělý a všichni mi děkují. No jako, že by přihodili víry, to ne. Nezapomínat, kurva, na kytičky, přesně tak. Já chci ty urnový háje, ty vypadají taky skvěle, uvidím, kolik za to teda je, ale 12 úren, jestli mi nahází pak nějaký brutalisimosy, tak by to nemuselo být taky úplně od věci. Ukažte, kolik jste mi nasolili, já už nepotřebuji tyhle hňupové, nebo ničem, absolutně. Já mám hospodu, chápete, hospodu, víte, kolik to vydělává? To si neumíte představit. Tak, proč se nosím tu houbu pořád?
Potřebuju letáčky. Ano, pětkrát letáček je přesně to, co potřebuji. Já ti možná prominu, ale zbytek rodiny ne. Já jsem tam dával ale už ty kytičky, ty jsi to vůbec nevšimla, ty jsi neviděla ten díl. A? Ty jsi to neviděla. Mramorové hroby dávají víc bodů, ano, všechno bude, dámy a pánové, všechno bude. Ale jen vydržať. A tady všechno vám tady pomelu. Pomelu kosti. Nic z toho není, to mě vždycky úplně nejvíc dokáže vytočit. Tak, samozřejmě ta bílá barva, dobrá věc, zombie šťáva. Prosil bych vyrobit, protože tady musí být teďka spousta zombíků. Chce to víc zombíků, s tím souhlasím, Galant konečně, jako... To je, jak se říká, slovo do pranice. Víc zombíků. Bude přímo nutnost, ale na to bude potřeba potom víc té víry, ono se to tady jako komplikuje, je to komplikovaný, řekněme. Je to takový komplikovaný vztah. Tak, tu zombí šťávičku jsem tady chtěl vyhodit. Mám teoreticky na 10 zombíků, ale vírou zatím jenom na jednoho, protože já v ty zombíky moc nevěřím. Uvidím, až přijde ta mrcha skákavá. Nicméně, pojďme zkusit nějakou tu merendičku. Já jsem to totiž ještě fakt neskoušel, na to, to jsem čekal na vás. Tak, chci k mluvící lepce. Ukáž, kolik jste vydělali. Hoho, 45. Děláte mi radost, já vás asi miluju. Vypadněte. Ukazatel reputace, zvýšen, ano. Reputační hvězda. A můžeme pořádat akce v hostinci. Jo, lepší způsob, jak vydělat prachy. Můžeš prodat spoustu jídla a pití. Jídlo se musí hodit. Nevhodný, můžeš taky prodávat, ale je to bídička, ano. Tak. Jdem na to. Jdem uspořádat naši první party pořádnou. Sledujte. Šup, tam s ním. Ej, pařba. Koukejte jak kalej. Co? Ty soudky, prostě pivka, všechno tady je. Za 10 stříbrnejch. Nuda. First party. Tak to nechci. To je vlastně zbytečný dělat, ale on třeba mi teďka něco jako... Nějakého vítače potřebujeme. Postav někoho před dveře a užij si Horadrikovu závist. Zombie vítače. Ano, výborně, já tady postavím zombie vítače. To se asi zblázní už tady všichni, ale... Tak jo. To není úplně blbý. Já ti dám zatím do inventáře. Hele, vložím ti do inventáře tady takhle pěkně. Nechceš prodávat tousty z cibulí? Dej si je do kapsičky. Nikdy nevíš, kdy se ti to bude hodit. Jinou modlitbu na víru a svíčky, za ty je víc víry. Prostě to flákáš. Ty bogo, vy jste blázni. Vy jste blázni, teď to hraju furt. A vidíte, že tady je všechno na strašně dlouho. Je to hnus fialovej. Hnus a humus. Je to vůbec ještě k žití tohle? Tak pěkně, podívejte, nacvakaný regál, jídlo, pití. Prohýbá se to tady doslova. Se ty stoly prohýbají. Nic víc po mně nemůžou chtít. Tak, mrkev je nastražená, zítra přijde první mrtvola. Když bude dobrá, tak z ní jako uděláme slušného zombotrona. Ale jakože bych chtěl zrovna teďka zombie vítače, to asi ne. Monkey business, poměrně monkey business udělat za tu víru něco, co vydělá 10 stříbrnej, když jenom víno to nahodí takový brutus. Ty se flákáš, uchu, já to sleduju už nějaký čas tady. Ty nemáš chmel? Ajajaj. On nemá chmel? Blbec. Budu muset jít zkontrolovat. Tak. Tady se ještě pálí. Tady se... Jo. Výborně. Pálenici. Uděláme si nějakou tu pálenici. No, tousty z cibulí to tady jede.
A ty cibulové kroužky by mohly být dobrý. A já někde mám tady olej, nebo si ho minimálně můžu jako vyrobit. Případně ze sádla, takže pěkně, až přijde pan Mrtvola, nebo se podívám, jestli tady Pete Mrtvola Thompson nemá náhodou sádlo. Je tady sádla. Vůbec. To je ale vypečená rodinka, sádlo. Všude samý sádlo. Cibulový kroužky patří do každé dobré hospody. No to já je samozřejmě chci mít v nabídce, proto taky na tom pracuju. Sledujete to. Sledujete to. Já vím, že u té televize teďka baštíte ty chipsy, je to fajn. Ještě jednou pozdravuju, že jo. A cibulové kroužky si dejte. Ne? Jedny cibulové kroužky na mě si dejte. Tak. Podívejte. Žízeň po pivu. Ty lidi budou mít žízeň po pivu. Normálně nebudou vědět, co by. Já udělám ty nejchutnější cibulové kroužky na světě. Tak, ať vyleze sluníčko. Tak. Já bych potřeboval jednu důležitou věc. Ježíš, došel oheň, jo. Tak to je hnus. Je, to je zase počasíčko. To je počasí. Palivové dříví. Pojď, vyrob nějaký špalky, protože se stejně bude upalovat teďka, když se nepovede zombík. Tak ať jsem zásoben. Předzásobím se, ano. Teď mi vysvětli. Železná cihla. Jak mám sakra zpracovat ten obrovský kus železa, co jsem přivez, ty vogo. Kam si ho jako mám odhodit? Je tady nějaký podsedák na železo ještě? To se musím podívat. Hromada železa, aha, za 4 fošny. Vyrobím ještě fošnu, já si udělám hromadu železa tady. Děkuji ti, chlapče. No tak. Předčasně jsem děkoval za něco, co si nezvládl. Prosím tě, jedna hromada železa. To zabere takovýho místa, to je nelidský. Tady. Tady u kadiboudy, tam stejně nechodím. Já dodám. To se ani nemusí zbouchávat, hele, dobrý. Abych si tady odflusnul, děkuji. Tak, položit. Opovrhoval krumpáčem, jo, vidíte, a teď už tady mám spoustu nevyužitého nářadí. Takže prosil bych. Ty hade. Jak to můžu vypálit, sakra, jak z toho mám vyrobit to železo? Neříkej mi to, ani mi neříkej. Že z toho jako neudělám železo. Nějak moc tomu nerozumím. No to je jedno. Upgrade pece. Máš to vyzkoumaný? Já si myslím, že by to mělo být. Že bych si to jako neskoumal, jo. Kovařina, sleduješ? Já už jsem... Železo z bažiny. Ty vogo, neříkej mi, že je tady ještě někde, jako že můžu sbírat železo někde z uranových dolů. Teď to umím tady zpracovávat, tady miliony věcí v peci, železo z bažin. A kde je železo z dolů? To tady není vůbec, ta volba tu chybí. To je podvod, je to podvod ta hra. Tak, sbírání železné rudy. To už umím. Podívej, to normálně umím. Zpracování kamene, zombí těžbu umím dokonce. Já už umím takových věcí, že ani nevím, co umím. A stejně to nejde. Modlitba za poctivost, to je moc dobrá modlitba, mimochodem. Buďte poctiví. Koncept dřeva, koncept hlíny, já mám takových konceptů. Jsem z toho smutnej.
Řezačka kamene, jo. Tak to dává smysl na řezačce kamene zpracovat železo. Ojo, tak to jo, to dává smysl, no, úplně nejvíc. Teď už jsem doma, už se to tady dělá, děkuju ti. Zachránil jsi mi život, Kajosku. Dobrý, je za tři, počkej, takže já jdu. Ještě jedny cibulový kroužky, ne, tady. Naházím tady o top. A už je tady první. A rybí prsty, hele, ty by taky mohly jako potom frčet. Ale neodvádějme se od cibulových kroužků. Kde jsou? Ty, já přišel od cibulové kroužky. Nejsou tu. Už tu nejsou. Jak? To musí nějak fungovat. Strašně vytáčí, že toho nemůžu vyrobit víc. Tak. Když už mám v kapse ty polínka, tak se půjdeme podívat, zda by z téhle mrtvoly mohla být nějaká fajnová zombie. Do mého zombie průmyslu. Takže děkuji ještě jednou za všechny rady. Mám to moc rád, takže raďte dál. A kvímout krev. To je pěkné. Ještě sádlíčko, přece tady nebudu chtít žádného tlustého vypaseného zombáka. No tak ten je ale excelentní. Takhle se mi líbíš, mozek ti výjímat nebudu. Ne, že bych teda potřeboval, abys nějak přemýšlel, ale pojď, ono to žije. A je tady, už si tady chrupe. Chlapec jeden můj, nenasytný, pojď hochu. Ty se mi budeš hodit. Zatím ještě nevím, co s tebou provedu, ale až to s tebou provedu. Tak budeš koukat. Budeš mi tady stát a budeš vyrábět, hochu. Teďka tady pokácím nějaký strom. Protože jsem si prostě řekl. A budu potřebovat vyrobit, a to je důležitá věc spíš. To bude ten vítač. Ne, já nechci, aby vítal. Já už se tady topím v prachách. Já potřebuju spíš zajistit tady přísun kamene. Ta železná cihla chvilku vypadala jako zlatá. A byl to jenom nějaký odlesk. Byl to takový matný kovový odlesk. Počkej, stoupni si k tomuhle. Tak, to je ono. A vyrob mi tady nějaký ty hřebíčky. Tak, děkuji ti. Jo, já potřebuji nějakýho taky takovýhle otroka, ne? Aby mi tady trošku pracoval. Teda pracovníka, já pořád mám. Jo, dejte mi bič a já budu nejlepší otrokář, jakýho jste měli. No, já bych to snad dělal zadarmo. Tak, ne, já jsem nejhodnější vedoucí pracovník, jakého si dokážete představit samozřejmě. Tak, jo, a jejda. Tak. Znamená, takhle, já nevím, jestli chci toho vítače, fakt ne. Makej něco, ne, dělej něco. Já se jdu podívat na tu vinici. Já budu potřebovat vyrobit hlavně hnojivo. Takže zase budu muset přijít na to, z čeho se to hnojivo vyrábělo, až zajdu do sklepa. Tak, pěkně. Mohl bych nějaký ten kotlíček? Je, tady se víno válí po zemi. Vidíte to? Pěkně v dešti, no jo. Ne, to neschně, není se čeho bát. Tohle už musím taky někde vyházet, to je jasná. Semeno z hroznů. Tady vyhodím víno a uvidíte, jak hnedka vidíte, už vyběh. Já mu tam prostě hodím jeden hrozen a on už běží a už to nese. A to je dobře. To je dobře, protože víme, že mu to funguje. Ten pelášil, až se mu za patama prášilo. Tak, jo. Ale, pane mistr, teď vám nemůže přece dojít energie. Teď se sbírá chmel. Tak, šup. Šup tam s ním. Tak, ježiš, nic nesázej. Hlavně nic nesázejte, tak. Šup.
Dobrý. Už bude i stříbrný chmel, bude stříbrný pivko. Já vám dám, to nebude žádný zlatopramen, to bude pěkně. Apollo Galaxy, to bude lítat. No. No. Hele, dělám to nerad, ale není zbytí. Při nejhorším z toho laciného vína vypálím potom chlast. Satane, díky moc za to, Saba. Palec hore, děkuji. Koupím za to dětem nové boty. Každému jednu. Jeden dostane levou, druhý pravou. Nějakou střední velikost, aby se nehádali, že jeden jí má velkou a druhý ho, že tlačí. No tak to nechci peplejtovat. No, ono to jinak nepůjde, ono to jinak nepůjde. Takhle, pojď. Ajajaj, nevadí. Per to tam, dokud je to horký. Takhle, takhle. Bude to dobrý. Řekl Lexa a postavil se stranou. Nechci si dělat žádnou vínovou vitráž. Neber ho, hlavně ho neber. Je, jejda. A ještě mu to tam. Ano, přikrm ho, jak se říká, tak. Já se zasek, ty vogo. To byla ošemetná situace. 28 měsíců, neskutečné. Kotlík prodává Kreswold na druhé nebo třetí úrovni, ale když přineseš nějaký ten... Jaký ten lektvar chtěla, nebo ne? Hele. Známe NPC. Nechce toho vítače, asi ho tam jako pak můžu dát. Ale já chci nejdřív si zabezpečit ještě tu druhou tu... Musím odhada přinést ještě náhrdelník, získat nekromikon, kyselina. Je tady toho spousta. Si řekněme otevřeně, až jako zbytečně. Zbytečně se mi to tady komplikuje. Nesmím se soustředit na moc věcí najednou, vidíte, že to potom jako nevede úplně k zdárnému konci. Ty tady prostě budeš vyrábět ty šašku. Kde je moje železo? Tady je. Tady je má železná cihlička, děkuji, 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 šup tam s ním. A vyrob mi hřebíčky ještě nějaký. Já se mezi tím mám zbytečně u sebe spoustu věcí. To není dobrý, jo, to není dobrý, když máte spoustu věcí v inventáři, který nechcete, třeba hřebíky. Tohle zničím, toho mám všude jak odpadu ze sklizně. A, B. Je tam, ona chce léčivý lektvar, se to jmenuje. To já jako vím, co ona chce, léčivý lektvar, ale já jsem si nevšiml, že bych třeba tady... Já umím bobulovej džus. Sendviče jako různý a tak. Filetky. A tedy, ale uvařit léčivý lektvar je zatím nad mé síly. Jo, ryby, já můžu jet v rybách, normálně v polívkách, vůbec netuším ani, že dokážu pečenou dýni a takovýhle věci. Zbytek moc netonu, nefrčí. Hele, croissanty, jo, sleduj tady, pofrčej teďka tady pojedu croissanty. To musíš v alchymii. Aha, to je zas až takhle provázaný, jo. Nenávist. Cítím nenávist. Tak vyrob mi ještě ze stříbrnýho vína. Nebo z měděnýho vína. Chlast. Rovnou vínovici. Krev, sádlíčko sem zas. Musím si v tom udělat trošku poklidit. Ukaž. Ingoust, takhle, svíčky, potřebuji ten vosk, musím začít obírat trošku ty, nebo si zajdu spíš koupit. A na prvotřídní hnojivo, elixír energie nebo pozbuzovač růstu, což tuším,
zvládám. Ajajaj, už je tady mrtvoláček, dobře, dobře. Podporovač růstu, život a popel, takže zakazuju si urnovat věci a budu muset spálit tolik mrtvol, že se mi o tom ještě ani asi nezdálo. Dobře, no. Tak jsem si myslel, jak to mám už jako hezky rozjetý a... Prej to jako perník, ten se taky vaří. To je pravda. A i se v tom nějak vyznáte, ne? Asi vám tam budeme muset poslat nějakou kontrolu, jestli vaříte nebo pečete perník. To je totiž rozdíl. Tohle je takový divný tělo, jako nevím, jestli úplně je vhodný pro to, co s ním chci udělat. Já vlastně stejně ho nemůžu oživit, takže pojď. Asi tě zpracuju, já tě stáhnu z kůže, protože papír je potřebný. Lepku potřebuju, abych měl samozřejmě s kým mluvit. Je dobré mít i svého Jorika. Maso do hambáčů. Hambáče by taky mohli frčet v té hospodě. To jako ne, že ne. No, a když už mám nějaké skriplené to tělo, tak samozřejmě tohle, ať mám taky i nějakou bílou barvu. No a pojď. A pojď. Já tě trošku prohřeju. Protože zítra budu mluvit s tím šaškem, s hadem, todlevem, to jsem tady v nějakém tom zmatku vyhodil, že? Děkuji. Jadada, dobrý den, hele, ještě jedna mrtvola minimálně bude. Tak, tady se samozřejmě povaluje spousta skvělých věcí, včetně popela, který potřebuju, takže místo propálení těl. Tentokrát použiju toto. Tak stluč to trošku, jo, dej tomu fazonku. Pak zajdu teda k tomu kováři. Podíváme se, jestli už budu moc pořídit nějaký ten kotel. Hodil by se. Tohle tady rozhodně nechám. Teď si spálíme, když tak nějaký mrtvoly. Houba. Nepotřebuju vůbec, v životě ne. Šup. Teď jsem se rozhodl, že kosti jsou k ničemu. Ještě si počkám, až skoří. Nenašel jsem lektvar v podzemí. Respektive našel jsem jako léčivý lektvar, ale všechny jsem vychlastal. Já bych tam musel zajít znova, ty vogo, to je nejnudnější část hry, je jít do podzemí, ty vogo. Já vím, že tam jako stejně budu muset jít, ale... No možná tam, já tam zajdu, třeba to vypadne z nějakého šaška. On mi právě jako vypadl léčivý lektvar, ale... Že bych s ním nějak jako kalkuloval, do budoucna to se říct nedá. Takhle, sádlo, krev, to tady nechám, to je všechno potřeba. A ten popel samozřejmě, ať si můžeme vyrobit nějaký to hnojivo. Já potřebuji to hnojivo, já se teďka musím věnovat trošku tomu biznisu. Tak, hezky, podporovače růstu. Je to, co chcete, hele, šup, šup, už padají. Blbý je, že za tohle vlastně nejsou žádný fufníci. Já bych strašně potřeboval ty modrý fufníky. A oni ale vůbec nechtějí dávat, ale vůbec. Což je svinstvo za mě. Je to svinstvo. Svinstvo taky je, že tady dokážete vyrobit spoustu věcí, které pak nedokážete nikomu prodat. Ježíš, já jsem budu muset donést ještě humus. Tak to je humus. Jo, klidně můžeš. Mrkni se na ten lektvár, ať víme. To zase jako není až takový spoil, že bych se z toho tady omrcnul. Naopak, mohlo by nám to ušetřit dost času. Tak tohle tady nechám, protože to samozřejmě nechci sebou. Myslím si, že budu mít dalších 5 lebek, abych tomu to tady vyzdobil trošku. On bude mít pak strašlivou radost. Byli tady, že jo, nějaký ještě navíc. Jasně. Myslím si, že potřebuji 5. Dnes jich budu potřebovat 6, tak sebou mám. A
aby zas nevyvolali jenom něco to. Lepky na zdi. Přejete si lepky na zeď? A dívejte. Obtížnost dungeonu. Stoupá. Náhrdelníček nemáš. Odejít. Dobře. Tak jo. Chtěli jste to, máte to mít. Jdem. Čtvrté patro dungeon. Jdem to najít. Život prášek plus zdraví tekutina. Mhm. Ne, že by mi to úplně pomohlo, ale děkuji, děkuji. Život prášek plus zdraví tekutina. Budu muset přijít na to, kde sehnat zdraví tekutinu, ale třeba ji mám už z nějakého toho prášku, který tady z nich neustále padá. Na to je totiž ten dungeon jediný dobrý, že vám tady neustále padají nějaký prášky a podobný nesmysly a chujoviny. Já si tak ťapu tady opuštěným dungeonem, on už bude skoro celý vymlácený, to by nebylo jako vůbec blbý zase jako na druhou stranu dostat se dál. Naval. Naval lektvar. Hele, lektvar léčení, jako když najdeš. Proč chodím do dungeonu s plným inventářem? Můžete mi to někdo vysvětlit nějak logicky aspoň. Tohle nechci, to je stejně k ničemu, toho padá všude hafec. Za to hřebíky a fošnu. Další lektvar léčení. Jestli je to ten správný lektvar, tak máme radost. Protože si prý je lito. Ale elitní je lito. Kdybych to takhle nedělal, tak to nikoho nebaví. By mi tady všichni spílali. Yeah, a nebo by zpívali. O hřebíčku, nebo jako něco takového. Yeah, noví nepřátelé. Ty jsem si taky neobjednal. Ty budou nějaký ošklivý bubláci. Běžte pryč, ošklivý bubláci. Nenávist. To je jak když je tady zametáš. No, no hele, takhle. Šup, šup, šup. Co to je za humus? Fošnu si cením méně. Modré žele. Ty voga, modrý. Já budu moc vyrábět nějaký modrý žežláky. Tohle nechci. Uren máme dost. Děkujeme. Už to cáká, ta krev tady, aj, Karle, tady cítím smrt ve vzduchu, tak, nevadí, já vlastně chci umřít, no, tak mě ubobruj, už nebudu používat energii, je to ten pravý, výborně, děkuju, tak, zemřel jsem, ale ono to nevadí, protože jsem stejně unavený, takže, když umřu, tak jsem takový unavený. A protože pořád melu, tak já teďka udělám takový nehezký zvuk. A otevřu si ještě jednoho bělala. Tak. Jsem plný energie. Tohle bych si s dovolením vzal. Tak. Tady bych se vysypal. No, tady toho moc nevysypu zrovna. Modré žele si tady schovám, to by se mohlo hodit totiž na vařbu. Pořádná vařba tady proběhne určitě, rozhodně. A když mám teďka ten krásný, řekněme, šrot, tak samozřejmě budu moc vyrobit i jednu cihličku, ale jedna cihlička, hele. Cihlička ke cihličce. A ono to půjde. Pak si půjdu pohnojit pole. Tak. Pak budu muset nazbírat nějaký písek na čištění hřebíků a budu mít takových hřebíků. Nebudu vědět, co s nima. Ty vogo, ono tomu, ta mrkev normálně, ono mu to dá ještě na další. To je šílenec. Je to šílenec. Mimochodem, jak jsme na tom 9, 3 z 10, jo. To není moc. Provedeme pitvu.
Dobrý den, nějaký ten pitvič tady proběhne. Nádherný zvuk, přesně. Oh, jak lahodný zvuk. Ukaž mi to. Opatrně, ale opravdu opatrně vyjí mi to maso. Zas to zkazil, zas to všechno pokazil. Teď už z něj můžu vytáhat úplně všechno. Takže úplně vydrancuju, to je hanobení mrtvoly normálně, za tohle můžete jít sedět, jo, bacha na to. Nazdar, uši Misako, čau, zdravím tě. Tak zas by si tady odkládal samozřejmě ty lepky, protože ty jsou poměrně k ničemu. Tak dám si tady jako bílý prášek a sůl nebrát tady tentokrát. Ještě rovnou vyházíme sádíčko a tak věci na papír. Až tady budu sepisovat ty romány, tak ať to mám z čeho vyrábět. Tak. Jo, a furt do kolečka, že bych to jel. Jak už to hraju teďka, já nevím kolik hodin, tak to už by mě asi z toho taky dobře škráblo. V mládí jsem se, když já už nemůžu zpívat, v mládí jsem se učil hrobařem, to už by smrdělo trošku. Jakože jsem odtržený od reality. Co tam dělá? Dívejte, ten tady. To je nádhera, jakým způsobem on dokáže decimovat teďka ten deštný prales normálně. Fakt mi tady není nějaký aktivista, protože by mě zneaktivnil. Pojď, potřebujeme upalovat. Tak koukej upalovat. Děkuji za 12 špalků. No, dlouho jsem nenavštívil hostinec, budu se tam muset jako podívat. A samozřejmě nezapomněl jsem, jo. Až pořádně to tady. Připrav to tady, ty místečka. Netlačte se, na každou mrtvolku tu dojde. Tak, ještě je zažehnu, nážeh. Tak neúctivý, on neřekne ani žádnou modlitbu s Bohem třeba, nebo schoř v pekle. Žádný hasta la vista. Musím za čarodějnici s lektvarem, to musím. Ale taky. Jsem chtěl ještě ten kotlík, že bych jí dal, abych měl u ní, abych jako s ní byl za dobře. Že bych se podíval, jestli mi ho prodá ten šašek. Tak, pojď, ukaž. 88 stříbrný, protože červené vído. No všichni to chtějí, prostě to tady jede a chlast za jako slušný. Neskutečný. Ale skoro by tady vyžrali jednu celou polici, jako, když si tak vezmete. Tak já výjdu bočním oknem. Hele, tady je ten borec. Sem můžu bouchnout toho zombáka, jo, říkáš. A on to tady bude vyhlašovat. Tak jo. Ten ona najde, když jí dáš lektvar. No tak, jak to? To je podvod, ne? Tak to je úplně nová informace. Dobře. Tak já si tady obstarám takové ty běžné biznesy. Hele, on něco chce, horady. Nový kostel je pro naši vesnici velkou událostí. Brzy přistaví nové pokoje a přidám další stoly. Výborně, protože to bude určitě tady nahoře. Tak a mohl bys si objednat mě, abych to pro tebe udělal. Já už nepotřebuji ani prodávat takovýhle věci, ty jo. Paparababam. Takže říkáte neutrácet, jo. Já tak rád utrácím ty penízky. Hele, počkej, já jdu pro vosk. Na ty svíčky. Myslím na tebe. Ona je prostě sklerotička, to já taky. To postihne v určitém věku každého, kdo je tak pod tlakem. Ha. Já už si to teď můžu dovolit.
Až. Naval ještě. Naval mi ještě včely. Si postavím včelíny, svoje. Budu mít své včelí. Včelí roje. Reje. A tak, Korantenga si sem pozvu. Tududu. Tak super. Tady se ještě stavím pro chmel, protože nevím proč, ale místní mlynář je zřejmě i dobrý pivař. A nemáte náhodou tu starou láhev vína. Rozhodně ne, alkohol je odporný. Speciální pšeničná whisky. Přímo ze sudu. Úžasné, nemám další otázky. Přímo ze sudu. Teď jsme se dozvěděli možná víc, než bychom chtěli. Dobře. Takhle. A já si samozřejmě od něj vezmu i tohle. No, je vidět, že jako tohle taky se jako začíná prodražovat, řekněme. Tenhle koníček v chlastu. V chlastu utápím prachy, ale to ostatně půlka téhle republiky. Pod tím stromem je prý mrtvola, možná nějaká lepší na vylepšení hřbitova. Tady je třeba dole taky jako jo, mrtvola, ale je to pořád o tom, že něco... Nazdár! Tak. Pum, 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 pum. Hele, koukej, tady už naskakuje chmel. No tak to jsem přišel včas, viděli jste to? Vlastně to je ono. Tomuhle se říká přijít v pravou chvíli, samozřejmě. Hele, já si tady vyhodím chmel, protože vím, že mi ho tady buchtič odnese. Semno chmelu tady vyhodím, samozřejmě tady vyhodím konečně to pořádné hnojivo. A začnu valit. Jeden, dva, ať jsou prachy. Co je? Zase tohle za bordel. Tady vůbec nejde dělat ta seriová výroba, když si to vždycky začne pamatovat nějakýhle nesmysly. Šup. Tady nezůstane záhonek suchej. Neobhospodařenej. Šup. Lup tam s ním. Šup. Jam, pam, param. Zlaťáky, zásadně zlaťáky, ty jsou nejdražší, ty jsou našimi zákazníky nejceněnější. Co takovýhle jazykolami, to na mě vůbec neskoušejte. Jedině zlatý, to si sázím já ručně, zbytek vyřeší pan Kobliháč, tak. Tady přepepřím to ještě. Doufám, že jsem to úplně nepřehnal, aby nebyly jak na steroidech. Tak, ještě ty zlatý přihoď, to je ono. Ten tam šmrdlá si to víno prostě jen tak pod rukou. Mu to tam prochází, ale šup. Stříbrný plejtvat nebudu, protože chci nechat, aby vyrobil on. A chmelíček, pojď. Chmel je taky důležité, já na to pořád zapomínám to. Já tomu pivu jsem nějak nepřišel ještě na chuť asi. Tak jen to tam. Toč to tam furt dokola, hochu. Toč to furt dokola. Já vím. Ale já ji budu stejně pálit, takže. Tak. Včely si vyhodím tady, až budu chtít jít zase za včelaře. Mám spoustu klacíků v kapsičce, to znamená rozhodně hoď sem, ať je úplně nezničím zbytečně. A protože mě rozčiluje ta moje zásoba. Tak, těsta, tak si tady uděláme 20 pecnů chleba. Ať s tím trošku pohneme. Tak, pane oslíku, co jste přivezl za mistra? Tady se musí zlepšovat, ta kvalita hřbitova musí jít nahoru. Na tom hřbitově to musí žít, to vám pojídám.
Jej, to byl hříšník, ten byl špatný, tyjo, ten byl špatný, normálně já to začnu asi balzamovat. Ty mrtvoly. Tak, kostičky, to si všechno vezmu. No, tak to mi ani neříkej, že jsi zase znaven. Ještě jsi nic neudělal. Nebude Gary třeba chtít? Ještě ten, jak se tomu říká? Mozek, že bych mu dodal. Tak, jedna lepka pro satanistu, tak. To mají mazlíčci rádi. Lepku sem. Tadle to odnesu. Přesně tak. Hele, tadyhle jsem si tak jako všimnul. Ha! Epak. Ten Lexa. Ekujon. Doufám, že to tady nebyla nějaká dekorace. A hele, koukej, jo, Galat. To jsem udělal kvůli tobě. Takových peněz jsem utratil, strašných peněz, ale... Cože, bílá barva. Pojď, bílou barvu pod kůži si narvu, jedem. To se nedělá tady, to se nedělá vůbec tady, to se dělá tady přece. Bílý prášek, já ho někde hodil, já ho tady vyhodil, já to vím. Chodím dobře, chodím rád. Lepky prý satan rád. Ano, samozřejmě, pan Santa. Santa Fe. Tak, bílý prášek mám, rozemeleme. Tam jedí, nebo v tom kostele to pěkně se toho načuchaj. Toho bílého prášku, jo. Z toho budou úplně hin. Nemám, protože ještě nemám zombíky, kteří by za mě těžili dřevo a jiné drahé kabení. Tak, trošku bílý barvy. Za chvíli mi dojde veškerý zelí. Tak největší otrapa tady. Ty vogo, ten jede, normálně jede jak dráha. Takhle bych chtěl pracovat ve výrobně bílé barvy. Co jsi dělal dneska? A zase bílou, ty vogo, normálně bílá barva, ta jede teďka. To teď frčí. Když chcete mít doma něco moderního, tak rozhodně bílá barva. Ježíši, oni spotřebují takovýho vosku na ty svíčky. Z čeho to děláte ty svíčky? No z vosku, ne. Yes, ale jsou za to modrý fufňáci, takže nefrfňám. Nefrfňám zbytečně, i když hoši, ale ta energie tam i zmizela. Docela rychle, no jo, ale takový... Oh, počkej, takhle mas... No to mi ani neříkej, že takhle jako lahodný je croissant, jo. Neskutečný hukot. Ještě jedna normální svíčka, ne? Tak... Teď jenom tak jako marně přemýšlím, jestli jsem ty svíčky už měl schovaný tady, ne. Já už jsem si dával totiž na hřbitov. Já už jsem zase unavený. Je, už tady ze mě cáká energie normálně. Já bych si tady odhodil trošku svíček, tak to bude nejlepší, normálně nejlepší mše v jejich mrzkých životech. Běž, seš utahaný, lehni si v klidu. A pomši půjdeš za čarodějnicí? Ano, půjdu za čarodějnicí, jenom si tady vezmu ještě tohle. Hele, mrtvoly jsou vyřešený, teda respektive nejsou, je tam ještě jedna, ale nechám ji trošku vyhnít, pak ji zapálím. Takhle já to prostě dělám. To je stejný, jako když vyvěsíte třeba zajíce, že jo, taky ho musí nechat zamřít řádně. Tak. Už mi donesl další parádní kousky do mé zahrádky, nebo z mé zahrádky. Je, tady je vína. Tady je vína a toho piva. To budu se donít do hospody normálně. Chlast, no samozřejmě, já to mám rád.
jsem tak zase rozjuchaný, že... A mohl bych přes noc teďka ještě zajít za tou čarodejnicí, abych měl pokoj. Mrtvola je jako zvěřina, no samozřejmě, teď já z ní čerpám to maso, že jo, to musíš nechat trošku uležet, vypustit trošku tu tekutinu, znáš to, to není jen tak. Dobře, vypreparovat mrtvolu, to není lehká záležitost. Pojď, hoď mi to do kapsičky, já ho tady rovnou loupnu a sfouknu, že? Na. Vidíte, že žádná cesta není úplně marná. Řekl Lexa. Klidně to všechno sfoukni na ty fošny. Tam si je dolů. Ještě jenom zkontroluji, já jsem dlouho nekontroloval zombie. Zahrádkáře, jestli neustále valí pšenici nebo ne, protože... Ano. Ten jede. Vyrábíš jo, ale... Nečekáš tady, ne, je to dobrý. Stále jede pšenici. A pak bys mohl jet mrkev třeba. On jede mrkev, proč nejedeš pšenici, ty nemáš semeno? Jo, pojď, moment. Aha, už to chápu. Tak to nic, stejně, počkej, houba. Už to začíná, zbytečný věci. Tráva se mi tady válí, ježiš. Sem jestli přijedou policajti, jak jsem vyřízený. To asi nevysvětlím. Co to konopí, to je technické, to já mám na lana, já z toho vyrábím knoty do svíček. No, tak to víte, že jo. Pane Lexo, půjdete s námi. Ne, já nemůžu, já tady jsem správce místního hřbitova. Ne, půjdete s námi. A cože děláte s těma mrtvolama? No tak normálně jako vypreparuju prostě ta kůže a to he. A už se vezete, už jedete. Hele, och, rád tě tady vidím. Nazdar. Poslední době nejsem častým hostem v materiálním světě. Jak to? Opravdu tě to zajímá? No v tom případě ti to prozradím. Byl jsem zvolen hřbitovním inspektorem. Ne, on mi tady zase něco skritizuje. Je to těžká práce, protože ne všichni nově příchozí jsou milí. Velký tlak, ano, chudáčku Joriku. Jdi do hospody. Teď se musím vrátit ke svým povinnostem. Co to mělo znamenat? Mám chodit častěji v noci na hřbitov? Co? Nemusím to tady uklízet, ne? Já budu muset zajít za tím inkvizitorem a trošku si to u něj vylepšit. On chtěl to víno. Já mám vína teďka dost, relativně, takže by to asi šlo. Já jsem nechtěl sem, já jsem se chtěl podívat totiž na ten urnový háj. Ten mi to zlepší o 12, což mě přijde naprosto luxusní. A jsou na to potřeba jenom 4 vybroušené kostky kamene. Takže proto budu teď sbírat ten popel. Tak, ale teď jdem samozřejmě za tou bábou, ať už si konečně vzpomene, že je mladá, krásná a tak. Třeba nakonec zjistím, že je to princezna. Jasněnka. A já jsem létající švec. Prťavec. Tak, to uvidíme. Co z ní vypadne. Když tady se všude válej klády. Kde seš, bábo? Když tě člověk nejvíc potřebuje. Hele, no, vidíte to? Kde je baba? Když ji chcete. Ťuk, kdo je tam? Pojď ven, bábo. Nebo to vyrazím. Beranidlo. Poles, bábo. Skácím ti strom. Jestli si myslíš, že budeš odolávat, tak nebudeš. Dělej. Vylez, bábo. Všechno to tady pokácím. Nechce. Hele, nechce se jít, jo. Co si jako myslí? Tak já snad půjdu udělat mši nejdřív. Tady nemáme čas? Paní, osobo, pojďte ven. Ne. Nelze. Co je kněžití tohle, ta hra. A mě přivede do hrobu. Jam pam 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 pam.
Chtěl bych být víc než přítel tvůj pocem. Pane mistře, co se jich furt prohlížíte v tom zrcátku? Prosím tě, 50 kostela. Vůbec po mě nemůžeš chtít takovýhle věci. Pokud tam nenacvakám miliardu svíček, ty se to úplně nezblázníš tak. A tolik svícnů nemám, bohužel. Nicméně. Chceš mi říct, že mám plný inventář, jsem naprostý šašek, půjdu znova ven se podívat, ale já to dělám rád. Jo, určitě to děláš rád. Musím se uklidnit, hodně uklidnit. Tak pojď. Hele, šup tam s ním. No jo. Ještě dám nemůžu rozsvítit. By nebylo úplně to ono. Podívejte, 35. 35 na zadek. Pojď se začít modlit. Ještě moment. Ještě mě tak napadlo. Nemůžu teď přidávat lavice, když jsem teďka v dnešním dní ještě potřebuji stihnout pár věcí. Ale napadlo mě. Jo, já nemám dostatek víry. Tu kombinovanou modlitbu, že bych si konečně jako vyrobil. Ale já fakt jako už asi prachy nepotřebuju, takže já spíš potřebuji modlitbu za víru a ať mám víc víry. Víra má oživí ty mrtvoly. To je to důležité. Asi co budu potřebovat potom. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Navalte víru. Hodně víry potřebuju. Oh, takhle nějak jsem si to představoval. 7 a přihoď 3. Přihoď 3. Slyším 3. Ano, výborně. 10. Tak to je na zombíka. Hele, koukej. Týdně jeden zombík zdarma. Děkujeme. Přijďte zás, ano, prachy u východu, tak, děkuji. Tak to mi přijde docela fér, jestli jsem z toho vymlátil krásičku takovouhle, tak potom modlitba za víru. Ale já bych ho třeba nějakou, nejkvalitnější modlitbu, nemůžu u něj koupit. Se s tím zas necrcám, jak blbec. A ještě v nějaký špatný kvalitě, nemůžu si to od něj koupit, protože až teďka přijdu do hospody, tak budu nechutně bohatým. Moment. Obchodovat. Naval. Ježíš, ty seš tak neskutečně... Neskutečný hajzl seš. Proč? Proč mi to dělá? Chtěl bych ty stříbrný modlitby. To se skoro nehlo. To je hnus fialovej, hnus jak bambus. Já si ji budu muset vyrobit sám. To se budu muset naučit psát. To je hnus. Dvojtej hnus, já disgrafik budu psát. Šajze, kam ten svět spěje. Tak, nicméně pojď, uděláme si tu vitrínku. Mám na to prostor a čas? Mám, určitě mám. Já si to tady jako odhodím. Odplivni si tady popel, protože ty urnový háje, v tom je budoucnost, dámy a pánové, v urnových hájích, jo? Byste měli do něčeho investovat, určitě do urnového háje, tohle tady odhodím, protože to je mi platný jak automat na kondomy ve Vatikánu. Špalky už se mít, ty svíčky, já je dám sem a pak už je nenajdu nikdy, ale nepotřebuju je teďka sebou, železný šrot vyhodím venku a vemu místo toho ty hranoly a takový ty věci, co jsem chtěl strašně moc sebou. Znamená tohle určitě a tohle určitě. A teď do sklepa. Už jsem se lekl, že na mě skočí zase nějaká věc.
pivko, naval pivko. Co ty, hochu? A vůbec nepracuješ? Ne, vy vůbec nemakáte, ježiš, to chci zase vody. Hnus. Ohoho, trošku namoštujem. To se vždycky hodí. Fufníci za to nějaký jsou, tak to je ono. Vím, co bys musel udělat, abys měl od něj lepší modlitbu, na to si ale moc starý. Jo, já si obávám se, že žádnou potměchuť s ním hrát nechci. Já mám u sebe všechno, co bych mu mohl prodat. Tak. Zajdu tam pěšky, ať se pak můžu teleportovat zpátky. Což by investice na stejno, mohli byste říct, ale... Ale to byste toho moc nekecali. jdeme dál. Tru. Já se teď obávám, že budu vážně moc nechutně bohatý. Tak, co ty piváky? Hele, koukejte, ty chlastaj normálně, ty lidi chlastaj. Nevědí vůbec, co víc si můžu přát. Tak, hele, tohle tady jen tak zkusím jako pohodit. Vypadá to, že to jídlo fakt ale mizí jenom při těch akcích, což je blbé. Velmi blbé. Co ty? Ukaž mi inventář. Odsud mu to nemizí, to už teď víme. A teď. Zlatka? Vy jste vůbec nepili 39 stříbrných, jo. Se musím chodit častěji asi. Tak to hnedka pod rukou mi tady něco proběhlo, ty vogo. Ukaž. Dáme jim vitrínku, oni budou spokojení. Hele, a ten stůl třetí se sem prostě nevejde, to je bídič, nepohodič. Vitrínu s artefakty. Stoupla hnedka úroveň hospody. Ale stůl, já bych chtěl stůl, někam sem stůl frknout. Já jsem snad fakt budu muset potom poslat. Jaký je toho šaška. Výčepák, tak, ten měl v kapsičce to pěkně a už to stoupá. Přitažlivost stoupá. Ne, furt stůl ne. Já to tady musím rozšířit. Já to musím hnát vejš. Ne, sklepní regál ne. Nepotřebujeme. Tak. Nepotřebujeme teleport domů. Moment, ne, ještě u hospodského prodám nějaký věci. Tak alespoň na honěnou. Ne, nic si s ním hrát nebudu. Ani na honěnou, ani pod mě chuť. Já to znám. Oni vždycky mají to vesničané, mohou spát v klidu. To jíte, že jo, děláte dobře svou práci, pane, nepřestávejte s tím. Tak. Pak tady to žije, ten spisovatel, ten je tady na mol, ten tady prostě valí úplně pořád. Obchodovat, tohle bych si jako nechal zrušit, no podívej, já bych mu mohl. Tyjo, já mám skoro 3 zlatky, já jsem prostě jako relativně v pohodě. Fakt v pohodě. Tak. Ano, už odcházíte, pane. Mohl bych se s vámi svést do města? Nemohl. Já jsem si jenom zařídil do města, tady vchod. A vešel jsem sem a sejmul mě blesk. Což mě naštvalo, protože mi to sebralo městský pas. A teď jsem tady tak jako spíš bypass. No. Šup, šup. Domov.
Chleba tam nechám povalovati. Ti. Vyhoď všechny tyhle věci a jdu se znova podívat do bažiny. Zda už tam ta bába jako je. A jestli tam jako není. Tak ať mi neleze na oči. Baba zlá. Ještě to maso bych si tady mohl odhodit. Když už jsem tady. On na mě skočí ten chleba, já to věděl. Takhle mě překvapil ze zadu chleba. A z toho budou žemle a já z toho pak složím samozřejmě tady hambáčky, sendviče. No jo, sendviče, to je lahůdka. Ty já mám rád. Tak. Burger jde taky. Sežere to strašně moc toho, ale je tam klidná ruka, která snižuje riziko chirurgické chyby, což by bylo dobrý. Jasně, tak to uděláme. Moment. Jak jsi tady dovolil rozporcovat maso. Už jsem vám říkal, že to razítko na maso je úplně k ničemu, protože je to strašně levný to maso. Hlavně se neuvíjel pro mídlo, aby tě nepřekvapilo něco jiného než chleba. Hele, já jsem samozřejmě byl na vojně a proto vím, že síťka na mídlo je povinná výbava. Jo, když jdete na vojnu, to mi hnedka taťka zařídil. Síťku na mídlo potřebujete. Značka nutné. Takže kdybyste někdy náhodou zjistili, že musíte na vojnu, tak síťka na mýdlo jako první věc. Ani nemusíte mít to mýdlo. Důležitá je ta síťka. Kde ta síťka visí? No, jo. Já myslím takovou tu na ruku. Nevím, jestli to znáte, takovýhle pochystátor. To opravdu jenom pro ty otrlé, pro ty skalní fandy skupinového sprchování. Protože když vás naženou do sprchy, kde je s vámi dalších, řekněme, 50 až 70 lidí, které neznáte, a vypadá to tam úplně přesně, jak si představujete takhle ty sprchy v Osvětimi, jak byly, jo? Řeknou, jen se splečte, nebojte se nic, a říkáte, a co šampo na mýdlo potřebujeme? Ne, šampo na mýdlo bude z vás teda, chtěl jsem říct. Dátý lektvar, ano. Vypadá dobře, zkusíme to. Už si vzpomínám, jsem Kloto. Výborně, vzpomínám si, kde jsem schovala svůj kotel. Tak co potřebuješ od staré Kloto? Kvalitní lektvary, které jinde nenajdeš, nevadí. Potřebuju vaši pomoc. Musím pomoct obchodníkovi. Kdy jsi kupoval lektvar lásky, ano? Snědl škytovník a ztratil tím chuť. Myslíš si, že je prokletý? To vypadá jako prokletí od jiné čarodějnice. Takže by bylo neprofesionální, kdybych mu pomohla. Kdysi dávno jsme v podobných situacích pomáhali, ale potom se celý trh zhroutil, teď je to zakázáno. Jedině čarodějnice, která na něj kletbu seslala, může uvařit lektvar k jejímu odstranění. Takže pro něj neexistuje žádný lék. Nech mě přemýšlet. Základy už jsem ti řekla a nejsi čaroděj. Pro takové jako ty existuje jedno noblesní slovo. Chemista, ano, já jsem takový alchemista. To je ono. Můžeš vyrobit lektvar ty a já ti řeknu recept. Stačí míchat sůl a zdraví. Díky. Vyrobit koření. Takže sůl a zdraví, dobře. To už jsi mi řekla. Dobře. Sůl a zdraví. Golden apple. No, máně má zlatý jabko. To chceš kyselina, ano, samozřejmě tu chci. A tady jsou ty semenáčky, co já tady celou dobu... Já celou dobu hrotím, že potřebuju semenáče. Úplně mrtě semenáčů. Zas tak dobrý biznis to asi není, ale dám si 4. Takže semenáčky brát, žáby, ty vogo, z toho se dá vyrobit takových věcí. Olej už nebudu muset lisovat a má tady skvělý alchymistický věci. Lektvar ochrany, nepříčetnosti, obnovující lektvar, no konečně do dungeonu by se asi dalo jít jako, ale zpomalení, zrychlení extrakt, no vidíš to. Když bych si teoreticky koupil od tohle, od každého kousek a prostudoval to, tak by to bylo dobrý. Ta je bohatá, ta je tak nechutně bohatá. Alkohol, ty jo, tady prodává alkohol, alkohol dělá z lidí, Minus 18 stříbrných, dokážu s tím žít určitě, ano.
Lepidlo. Já jsem myslel, že má nějaký ten, jak jste mi říkali minule, nějaký zrychlovač. Lektvar rychlosti, hele, sleduješ. Já bych si ho s dovolením vzal a prozkoumal totiž. Tak, teleport. Domů. Hele, nazdar, netlač mě. No jo, už zase donesl další dodávku, já budu nejmocnějším hochem. Tak, semenáček jabloně, pak to chtěl nějaký hnůj, ne? A podívejte, šup, tyčky a hnůj. Tyčky seženu možná tím, že tohle skácím, ne? No jasně. Vykopej to, jak vykope? To je šílený. Je to šílená hra. Tak, pěkně, klacíčky z toho vypadají a ještě neskutečně mnoho klád. Nesu klády. Tady rozhrnu. Tak, tadyhle se přiblížím k plotu. Co, skočíš ke mně? 6? Ne. Myslel jsem, že tady 6. Šestinásobný humus, že bych tady hned jako udělal, ale nepovedlo se. Čup, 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 čup. Dobře. Pomůžu si sám, že? Místo pro jabloň, hele, koukej. 1, 2. Honza jde. Co potřebuji udělat? Ještě to jako prokypřit, nebo? No tak to nevypadá to úplně dobře. Jo, sláva Klotolexovi sazeničky dává. A roste tráva. Tenhle strom stál tady sice několik set let, ale již se s ním dál nepočítá u mě na zahradě. Neustále jsem se mu musel vyhýbat. Ale tomu je teď konec. Tak. Došly sazeničky, ale dobrý je, že vím, že si je u ní můžu kdykoliv koupit. Teď je ještě otázka, jak dlouho to jako poroste. Ty bláho, tady máte ten lemming train. No tak to se mi tady zase něco podařilo. Teď z toho mám radost. Dámy a pánové, tohleto parto, to je pohodička. To je pohoněnda, sledujete ho. Zatím to teda moc jako jabloně nevypadá. Takhle kdyby vypadaly jabloně u dědy na zahradě, tak si myslím, že mě děda zastřelí, kdybych mu tam takhle jako se o ně staral. Ten by mě hodně vykrákal za kosinky. No jo, uvidíme. Ale takhle tady na lupu zase pár dřevěných kousků. Posunu tady hocha. A já tak nějak tuším, že budu rozhodně potřebovat nějaký hranoly. A rozhodně nějaký prkna. Takže mu to zadám, ať to tady vyrábí chlapec, protože se pak vrhnu samozřejmě na obnovu toho kostela. Jo. Nebo spíš na zvelebení toho kostela. Takže to potřeba bude. Potřeba bych nějaký automatický zalévač. Což mě i jako přivádí na to, že to, jak jsem tady dneska tak jako poskakoval, mi určitě nahnalo spoustu fufníků a můžu se podívat, co za technologii můžu ještě jako otevřít. Já mu nosím ty klády rychlejc, než on stíhá jako zpracovávat, jestli jste si všimli. Ten z toho bude smutnej normálně. O jo, to se mi povedlo, to se mi povedlo. Nemáš v Bechyni příbuzný? Nemám. Já jsem naprosto bez příbuzných. Hele, nás je všude plno. Ale já jsem fakt z Vysočiny, takže tam ne. Tím směrem jsme neexpandovali, jak se říká. No. Ale asi bych se vyspal. Obchodník je v Quakeovi. Obchodní licenci, ano, aby jsme mohli rozjet biznis.
Já už tu obchodní licenci mám, že? Ano. Jakmile bude Quake, to je zítra, tak to já se vyspím. Donesu mu tu obchodní licenci a konečně můžeme rozjet biznis. Ale... Tak, teď proběhl Quake. Počkám, až bude den. Podrbu se na uchu. Kdy bude akce s Trachtou? No hele, rád bych. Musím to s ním domluvit, přece jenom je to chlapec plachý. Ostatně já taky. Takže na sraz introvertů. To bychom mohli vymyslet a mohl by to samozřejmě zařídit extrovertní Tom. který by tam dělal hlasného troubu. Tak, mrtvého koně, jo, protože od něj se chci přenést panu obchodníkovi. Předám mu obchodní licenci a konečně doufám, že se rozjede nějaký pořádný monkey business, když si nedokážu představit nějaký lepší business, než je ta hospoda, teda jo, osobně. Už nevím, co na mě vybalí ten chlapec. Mám obchodní licenci. Skvěle, můžeme spolu obchodovat. Neuvěřitelně zbohatneme. První kancelář. Tomu říkám startup. Nějaké palety a z nich si budu každý Quake brát bedny se zbožím. Dobře, každýho Quakea bedny. Správně, děláme velký biznis, tak to musíme balit. Aha. Aha. Pokusím se najít tu výdělečnou sílu, ano. Bednu týdně, není to moc, zatím nás nikdo neslyšel, budeme muset investovat do marketingu, ano. A slevovou akci, výborně, to je ono, to je přesně ono. Naše nová firma má dva hlavní cíle, říkej. Prvním je zvýšit naši úroveň, alespoň na 3, to znamená, že poté budeme moct prodávat 3 bedny týdně, výborně. A za druhé prodat našich prvních 7 beden. Ty vogo, super, tak se otevřela další část této úžasné hry, já se z toho zblázním asi už. Ano, budeme samozřejmě v náležitě hrdí. Jak můžeme zlepšit naše trumpetky? Uděláme to po staru osvědčeným způsobem. Vyrob hromadu reklamních letáčků a nech je na stole v naší kanceláři. V mém světě využíváme na podporu prodeje různé celebrity, třeba Lexu. Skvělý nápad, můžeš požádat slečnu půvabnou, aby zastupovala naši firmu, to by nám rozhodně pomohlo. Jasně, a zpropagovat jí během svého obřadu v kostele, to je taky super nápad. Vidím, že jsem si za svého partnera vybral tu správnou osobu, neboj se, já jsem marketér, jak svin. To bude dost dobrý. Jak mám ty bedny přepravit? Přeprava po cestě. Skladiště je propojeno s kostelním sklepením. No tak to je super. Nemám na to postavu, přesně tak, ty nalez dolů, ochu. Žádné další otázky. Biznis, víme obchodovat. Co ty jsi tady měl? Ty jsi tady měl ty hrozny, ale hrozný z Hrozenkova už mě asi nezajímá. Mě zajímá Hedvábí, protože... To je drahý jak pes, ale potřebuju to na ty lepší kostelní lavice, vidíš, Galat, myslím stále na tebe. Vagabunde, čau! Hraju jednu z nejlepších her na světě. Vagabunde, tohle, nic lepšího není. Takže marketingová kampaň, to asi nebude problém udělat 10 letáčků, to zvládnu. A na to budu pak mít ten věhlas a ten věhlas použiju na paletu, jo, říkáš, jo, dobře. Ty jo. To bude dost dobré. Tak to hlavně neříkej tvé ženě. No vlastně samozřejmě. Hedvábí bude třeba na vylepšení stolu v tvé krčmě. Jo, tak díky moc, Kajkovsku. Kajkovsku, díky. Tak, já se tady podívám mezi tím, jak se snaží hoši. Ty vogo, tam to nějak nefrčí, já to musím jít zkontrolovat. Tady se mi něco nezdá, pane mistr. Aha, ty nemáš vodu. Já mu budu muset postavit tu pumpu. Já jsem si totiž všiml, že tady v technologickém stromu je někde možnost udělat
pumpu. Pumpa je potřeba, hoši, pumpa je boží. Teď už to vím zcela jistě. To bude tady v zeleným. Ne. Není, jak to? Jak to? Se ptám. No to je jedno. Tak. No. Není to jedno. Já to chci. Lámání. Já vám říkám, že voda tady někde je. Já ji někde musím najít. Tady je ocel. Jo, a technik. Dobře, takže nejdřív takhle. A technik mi dá plán na vodní pumpu a modlitbu za poctivost, což by bylo nejhustší asi. Ale je to 100 modrejch. Vůbec nevím, kde vezmu 100 modrejch. Jako to. Ty modrý těch je takový nedostatek. Nemáš zapomenout prozkoumat ten lektvar rychlosti. Do prčic. A já už jsem zapomněl, ale z čeho to říkal. Kdo si to pamatuje? Ha? Kdo byl pozorný? Kdo byl pozorný divák? Jsem si to měl hned napsat samozřejmě. Jo? Já vím, že tam byla nějaká sůl a něco. Možná. Voda. Já si zatím natěžím vodu. A vy si vzpomeňte. No, kbelíky čisté vody. Ha, no. To je rada. Lektvar pro obchodník, aha. Jo, takhle prozkoumat. Už tomu taky rozumím. To je jedno, že já myslím a mluvím něco jiného, než říkám. Prostě. Všichni víme, jo. Všichni teď už víme. Chci vidět ten návod, jak to tady skáče, ať vím, že taky dáváte pozor, protože já ho rozhodně nedávám, já jsem takovým nepozorným hňupem. Takhle, voda, já bych potřeboval totiž zautomatizovat ten výrobní proces. Ať to tady jako frčí trošku. Ať to tady frčí, sůl a prášek života. Určitě, nebyla to nějaká vodička. Mám recept v alchymistickém stole. Aha, já tím, že jsem se to naučil, tak už to jako nemusím řešit. No tak to pojď. Tak to pojď jako. Jo, koření, výborně. Takže zdravý roztok. Ale takový roztok zdravý, jak vyrobit. To bude trošku. Jiný oříšek. Hele. Já ho nemůžu prozkoumat, ten lektvar rychlosti. Tak to je svinstvo, dámy a pánové. Tomu já říkám prasárnička nehorázného kalibru. Třeba něco za modrý, tyjo, něco za modráčky. Ale tady není, už nemám co zkoumat normálně. Za modrý. To je shit. Zdraví, roztok zdraví. Jak mám vyrobit roztok zdraví? Co myslíte? Zdravý prášek. A vodička. Du. Sajraj, smrt. Mrkvu rozemel na roztok. Aha. A já tady vymýšlím. Ale to dávalo smysl. Dávalo mi to krásný smysl, jo, rozumíte? Zdravý prášek, že jo, krev je zombí šťáva. Tak když by to bylo s vodou, tak mám přece zdravý roztok. Ta hra vůbec nefunguje logicky. Kyselina. Ale co když stříknu kyselinu do mrtvoly, to by taky bylo hustý asi. To by taky mohlo jako něco pomoct. Protože to mám. Mám tu možnost, jak se říká.
Já jdu pro mrkvičku, kdybyste se ptali, kam jdu. Počkej ještě. Ještě bych si možná zkusil vyrobit taky nějaký to víno, ne? Tady sedím na tom zlatém pramení a vůbec na tom nemakám. Tak. A podívám se, jak rostou moje semenáče. Brutální semenáče. Vyhoď tady ten syrite. Nebudu potřebovat teď. Děkuji. Mrkev, mrkev by se tady mohla válet. Nějakou mrkvičku, prosím. Ano, výborně. Vezmu si sebou nějakou mrkev, pomeleme ve mlýnku. No, už je toho zas na mě moc, už zas budu muset cít lehnout, protože ta hra ve mě vybouzí takovýhle věci, že jsem z toho vždycky úplně hotovej. Hotov som, doslova. Když mě to nedovolí ani pomlít mrkev, ty vogo, já ji musím ještě prozkoumat určitě. Že jo. O, taková mrkvička. Tekutina, výborně. A bych si dovolil... Urňa, mlínek nebrát. Ruční mísič, ano, rozmísič. Rozmístí mi tady. Ha, roztoky zdraví, pojď. Víc roztoků zdraví, děkuji. A koření. A voden jsem ho zase nestih, takže ho budu tahat teďka týden, jo, s sebou. Výborně. Výborně, Lexo, výborně. Seš největší jeliman. Šílený. Tady budu muset ještě fakt narvat nějakých milion věcí. No. Šup, odlož si, odhoď si, odkač si. Nic víc asi nepotřebuju. Tady bych si odhodil ty krásné příběhy. Co dál? Tohle tady můžu odhodit. A samozřejmě roztok zdraví sebou taky tahat vůbec nemusím. Tak, zkontroluji, jestli se někdo nechce vyspovídat, protože by se mi hodilo. Kdyby jo, ale úplně se jim nechce. Nechce se jim vzpovídat. Vůbec se jim nechce vzpovídat. Spovědnice zpovídoval. Tenhle chlapec mi asi teď nic novýho neřekne. To je takový bídný s ním. S ním taky není řeč vůbec. TZN. Trošku se pohnem zase v té hlavní lince. Já se tady přesunu k mrtvému koňovi. Tak a půjdem se zeptat na ten druhý předmět, což byla ta stará lahev. Takhle hezky po ránu, točím klikou rumpálu. Tak. Tady to podle mě šlo projít, jo, je to tak. Už jsem selek. Tak chlapče, pojď. Hnedka tě znásilním o pár informací. Tady u té kupky sena. Jestli nedáš informace, nebude znásilnění. Musím dělat svou práci. A co ta lahvička? Piješ víno? Jak to víš? Mohl bys mi počít tu láhev. Dám ti láhev? Podmínkou je, že to neřekneš mému otci. Ohodnu to. Bylo lehčí, než jsem čekal. No, vidíte to. A to, seš tady, táto.
Já bych ti něco... Jo, ježiš, já budu moc chodit i k farmářům domů, jo? Když si ho nějakým způsobem nakloním. Naklonuju. Takže do hospody. Ještě vložíme lahvičku do stroje. Do strojku. Bude to fajnové. Bude to fajnové. A pak zase vinice, chmelnice, tamtara, tramtara. Vidíte, že je to stále do kolečka, dokola. Ale přesto pořád se odemykají nové věci. Já chci totiž tu svoji obchodní činnost rozvinout. To znamená i ty letáčky a všechno. Musím se tomu pověnovat do příště samozřejmě. A tady jedou ty merendičky. Tady si je vzal rozhodně ty prachy. 23, 40, to je ono. To je ono. Tak. Já u sebe nemám žádný alkohol nebo něco, co jsem tady chtěl nechat. Jo. Jsem ten marný, já jsem špatňouč. Kej, chleba ten jim tady nechávat rozhodně nebudu, to bych asi nepotěšil. Ale podívej, hele, víno. Polosladké, výborně. Chutné, ale není ho dost. Teď ho tam jen musíme šoupnout. Jehoho, Gary, ty už nic nikam nešoupneš. Ty už jsi došoupal. Blm, blm, hele, už to zablikalo. A teď to přijde. Oho, další flashbacky. Koukej, koukej, hele. Dnešek je tak krásný den. Ano, ano, je to tady nádherné. Jak dlouho už jsi tady? Druhý den. Tak to přestal být hezký den zrovna v tuhle chvíli. Podívejte se na to. A oni tam upalují čarodějnice teď. Velká kněžko Kloto, přišel jsem za starodávným bohem s pokornou žádostí. Já? Co? Zrychli, člověče, nevidíš tu frontu. Náš bůh nás učí, že skrz modlitbu můžeme dosáhnout všeho, co chceme. A my to dokážeme. Tak jsme poslední 3 měsíce nedělali nic jiného, než že jsme se modlili. A? Starodávný bože, proč? Proč musí být tak ukecaní? No takže nám pomalu začíná docházet jídlo a umřeme asi. Jsi služný člověk, příteli, starodávní duch, Bůh ti žehná, ach. Omdlela, sestřičko, pomoh mi, Kloto, Kloto. Jsem v pořádku, bylo, starodávný Bůh mi seslal vizi. Sestry, blíží se něco strašlivého. Je to strašlivé, Denisi, nazdar, zdravím tě, nechtěl jsi udělat včelí, já to chtěl udělat, ale. Ale oni mi nechtějí vůbec povolit tu medovinu. Tak, teď já jsem na konci té řady, takže tam, promiňte, měl bych malička to otázečku. Starodávný bůh zakazuje předbíhání ve frontě, ojojoj, ojojoj. A už to padlo, celý to padlo. Kloto, Kloto je naše bláznivá čarodějnice z bažiny, ano, to je ona, posledních 200 let bylo krušných. Jakou roli v tom hraješ ty? No teprve začínáme. Tak jo, pohneme s tím. Další věcí je starodávný dveřní pant. Myslím, že je zakopaný v zemi někde mezi vesnicí a digovým domovem. Musíš ho najít a vykopat. Víc artefaktů najednou. Klidně, legionářská herma se nachází ve farmářově domě. Shit. To nebude jednoduché. Pamatuj, použití artefaktů ve správném pořadí je kriticky důležité. Dobře. Tak to je kriticky v řiti, protože 40 u něj získat asi nebude žádná legrace. O bože, můj bože. Tak. Dej tam lahvindu, podívejte. Ty jsou úplně hřiční tady ze mě. Jak mám zvednout tady tu kvalitku? Já tam fakt budu muset na to kecala. Já se jak nechce plejtvat zombíkama, to je úplně strašný. Ale dostal jsem ještě alchymistický recept. Zásada. Ani nevím, kdy jsem ho dostal, ale už umím zásadní věc. A to vyrobit si zásaditý roztok, tak. Tak co? Takže co teď? A co potom? Rihotovson. Tady někde bych měl vykopat nějaký starý pant. To pak bude jak jako asi rychtič.
Jestli jsem ho už nevykopal teda, protože já jsem, jak jsem tady chodil, ne, tady něco je. Jak jsem tady chodil, jak jsem tady jako dost kopal. Hele, starodávní dveřní pant. A ten říkal jako první, takže já bych mu ho tam rovnou loupnul. No, tak to bylo lehký, ochu, to bylo lehký. Jestli ho tam dám ve špatným pořadí, jo. Živé lebky se nebojí trochu špíny, ano. Loupni to tam. Jedeme dál. Já, doufám, že nezemřem. Všichni nezemřem. Podívejte, už vezou. Oslíček! Tady je ten oslík. Odpočívej v pokoji, náš zesnulý příteli. Oni je házeli do řeky. Šajze. Tvá cesta tě teď dovede přes starodávný most do země mrtvých. Aha, výborně. Jak ho hodil na zem. Pojďme si rozdělit pozůstalost. Ano, vy jste hamižní parchanti. Obzvláště ten osel. O, ty jak ho poslal. Zkušeně. Nesnáším, když zemřou o víkendu, je to otrava. Kloto, milé předpapení, čaj, kávu, trochu medoviny s pepřem. Jo, bych si dal medovinu s pepřem úplně. Náš bůh mi seslal vizi. Viděl jsem oheň, krví potřísněné čepele a mrtvoly, och, a starodávný portál. Varoval jsem tě, že tvé experimenty s houbičkami by mohly. Potřebuji klíček portálu, srandisto, a hned. Promiň, starodávný bůh mi zakazuje někomu dávat. A možná by mě ale přesvědčil jeden sladký košíček. Hele, to je ten blázen určitě, že jo? Digusy, chce, abychom použili portál. Nekřič, Kloto, neprospívá to zdraví, obzvlášť u lidí, kterým je 1000 let. Co pak se nebojíš o svého adoptivního syna Horadrika? Ježíš, tady to je provázaný, tady to je, jak by řekla moje babička, když kámen, šutr, nějak spolu kamarádi nebo tak. Obávám se, že z tohoto důvodu ty klíče ti nemůžu dát, portál je nepředvídatelný, nebezpečný, máš místo mozku z piva kostku, starý hlupáku, výborně. No jo, tak proto mu mrsklo, on už je prostě jenom starý a pěstuje trávu, no. Vzpomínám si na to místo, tam mě vykopal správce. Hledal nějaké náhradní kosti pro své zombí. Zbudil jsem se a nemohl si na nic vzpomenout, ale chtěl jsem pivo. Ten správce se jmenoval Gary. Už je to tady. Už je to tady. Já to neřek, Galat, já nevím, tak to... Vždycky babička něco takového říkala. Já to... Já jsem slušně vychovaný chlapec, takže já jsem to nemohl po ní nikdy zopakovat. Protože by mě určitě bacila, ale... Nejspíš po hlavě. Že tak ona to má ráda. Tak. Jeden pantíček. Výborně, tady to stoupá. Atraktivita hospody stoupá. A teď jak já si u něj jako narvu 40, ty vole. Tak. Nic se mi u něj neotevřel, já jsem jenom zkoušel, jestli by náhodou, ne? Nechtěl, ale nechtěl. Nechtěl by se mnou kamarádit prostě. A ten otec co? Otec Scholasticus. Já tady mám tu naši obchodní společnost. Hele, tady už nějaký prachy jsou. No, za nuláka. Ale zkontroloval jsem to. Já jdu dělat letáčky, je to jasný. A zdar chlape. Šichta skončila, jo? Jde do města. Donesla bych mu košíček. To já bych mu taky dones košíček, ale... by ho musel chtít. No, zkusíme to, zkusíme to. Ale nejdřív vyrobit letáček. Jsem chtěl říct, proč jsem sem zase lezl. Jo, nemám peru a ingoust, jo. Mě ani neříkej, když jsem tady měl všechno. Všechno jsem tady měl. Pírko. Ingousty tady byly, ne. No tady je pera ingoustů. Onem. V tom případě vyrob mi prosím tě peru a ingoust. Ty, já potřebuji 3 péra, jo. Fakt potřebuji 3 péra.
Pak budu muset jít na slepičí farmu. Proč, proč, pro slepičí kvoč. Ajajaj, Karle, to je bída. A když už jsem tady, tak si aspoň uložím sukno na hřbitově. Už se tady dá postavit nějaká truhla, já bych strašně potřeboval truhlu tady. Prdlajs, vlastně v kostele, neuděláte truhlu v kostele, no. Co to je za kostel? Bídnej. Bídnej kostel normálně. Nic tady není, já jsem si chtěl vylepšit tu pokladničku. On hovořil o vylepšení pokladničky a pak mi to takhle zatrhne. To je typický pro tu církev. Hedvábí sem. Pojďme si dát to kolumbárium. 4 hranolky tam budu mít a vybroušený kostky kamene si vyrobím. A tady to je nějaký spiknutí, jak se odhalujou ty řekněme střípky z toho celého příběhu. Tak tohle je prasárnička největšího kalibru. Podívejte ty stromy. Ha! Repaklexa, to je zahradník. Hranolky máme. Beru. Vybroušený kostky kamene máme, beru. Tak jo. Brum, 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 brum. Pak vezmu včely teda do kapsy a... Osel nemá mrkve, já to vím. Já jsem teď nechtěl se starat o mrtvoli, protože... To nepřišlo úplně sexy. Tyjo, tady to úplně... Já, proč je tak malý? Jo, já vám to dám ke vchodu, počkej. Podívej, pojď se na to, Jirko, pojď se na to. Jak minus 6, postav to. 12, oši, 67, nádherné. No takhle jsem prostě mrsknu pár těch urnových hájů a jsem prostě za vodou. Ha! Kde pak? Kam pak na mě, oši? Tak tohle si vezmu, jdu zkontrolovat to víno, to je potřeba. I když možná ty klacíky byly potřeba na ty včelíny, já jsem zapomněl, co je potřeba na včely všechno. Co je normálně on? Nespi v kuse, odpočívej. No, co bychom si uvařili? Tousty z cibulí. Tak. Tady něco, co bych si dal. Královskou rybu. Ale mrkváčky, vidíte? Ano, jo, už si vzpomínám. Tady proběhne pečený maso, aby jsme si mohli dát ty hambáky. Tam, tadam, tím, tu. Třeba víno, oni chlastají jak protržený všichni. Koupím ty jablečný semenáčky, ať můžu mít i normální chlast. Víno, vůbec nepřibývá víno a ten chlapec vůbec nevaří to pivo, protože nemá pšenici. Jaj boha. To budu potřebovat ještě armádu zombíků normálně, jinak se tady uběhám. Potřeba bych tady taky jako nějaký zombotrony. Tak, prosím tě, jak ty rychle tady valíš tu mrkev. Neskutečně pomalý. A to pak budu kupovat, protože ono se to asi jako i vyplatí. Mrkev, ne hochu, mrkev nebrat. Pšenice, ne ona. Tady ti pšenka pokvete. Mrkev, všude mrkev. On by všude chtěl sázet tu blbou mrkev. Pšenice, v tom je budoucnost dochu. Nedělej problémy vůbec. Tak, tohle jsem si vzal. Ještě tady přeprogramuju pana zombíka.
On nemá dostatek. On nemá dostatek těch semínek. On nemá semeno. Na zbyt. To je samozřejmě jeho problém. Já mu s tím nepomůžu. Tak nějaký ty chlebánky, tady přihoď klidně. A začni valit hambáky. Burger, to je on. Jakou lepší cibuli nemáš, nemáš. Wow, už se sypou. A burgříky se sypou. Povídám, burger. Vysypaný, ano, a stříbrný burger, dokonce. Dokonce. No tak to já si dám do márnice a vždycky si jako zobnu burgera a pak teprve říznu do toho toho. Ano, obchodník, vímeš, ale ten přijde až ve Quakeovi. Ten bude až v Quakeovi přijde. Šup, šup, šup. Ty koukej vařit. Holotolína. Váš pivo, nezdržuj se, vůbec se nezdržuj, Jochu. Mám ještě něco, co jsem tady chtěl odhodit, kromě svého širáku. Ne, jedeme. Pečené maso, ještě dokážu vyrobit nějaký hambák? Ne, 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 potřebuji ještě jednoho masáka. Masáka, hambáka, no jo, tady to lítá, tady to žije. Tak matony. Tak podívejme se, hele. Šupaj se na to, Jirko, to bude dobrý. No jo, no jo. Vinný biznis, ten pojede. Tady to žije. Takhle, takhle, já to tady sklidím. A zase budou prašule. Již říkám, já už teďka jako moc asi o penězích to teď nemusím řešit a spíš budu muset začít řešit ten biznis, ty letáčky a takové ty věci. To mě zajímá totiž, ta obchodní činnost s městem by mohla vynášet slušně. Prachy mě pak zase začnou zajímat, až v případě... Jak hned vyrazil, ty vogu, jak hned nastartoval. Mu tam hodíš prostě 50 zlatých hroznů a on už jede. Tak. Hele. A už tě tam loupu. Už tě tam loupu, teď z toho bude zmatený. Ten bude teď na cestě, takže... Ideální čas. Co? Cože? Jo, protože tohle ještě zase tady. Otravné. Jak otravné? Naval 200. A tady 200 semelů. Okamžitě zničit. Humus. Tak, chmelíček, takhle pohodička, pohodička. Ono, to je ten biznis, tady se to rozjede, koukejte. Já už mám 58 zlatých semen hroznu, neskutečný hukot. Je. Yeah. Moment. Honem, honem, honem. Je zlatá ta, zlatá žíla, doslova. Yeah. Málem jsem nepohnojil. Málem jsem to pohnojil tím, jak jsem to nepohnojil. Vidíte ho, už přišel a ten hned se zase vypravil na cestu, to je ono, to je ten pracant, to je pořádný makáč.
se musím podívat, jestli jsem tam taky nehodil zbytečně výkonného zombíka. A tady mi nepracují nějaký ulejváci. Poslední dvě stříbrný hnojítka. Prosím tě, kdyby si byl schopen mi ještě tady jako furt valit, furtoval ty stříbrňáky, ty mi nevaděj. Tak zahnuj to, pohnuj to. Chmel, taky ten chmel, já jsem úplně zapomněl zase na chmelařskou výrobu, ale pal to čert, je potřeba to takhle vyhnojit, vychmelit, že nějaký ten lahodný chmelík. Tak, to je ono. To je peněz, já si vezmu. Jejda. Navel ho tam, tak, to je ono. Všechno odnes, vidíte, a už to na mě čeká ve sklepě. No, tak jo, mějte se, hezký večer, dobrou noc, díky moc, že jste se zastavili, jo, Galáta. A já to ještě takhle trošku popotáhnu, ale už taky budu muset samozřejmě končit, protože už, tyjo, to je hodiny jak na kostele. Nicméně vidíte, že v téhle hře neskutečný hukot. Nejde hrát, tohle nejde dohrát snad nikdy v životě, ne ani. Potřebuješ krumpáč, já jsem si ještě ani nevyrobil ten krumpáč, který mi zrušili. Já ten mám tady vyhozen. A já bych chtěl nový. Demon. Pražský démon. Začíná se rozednívat, dej to sem ještě, ty vole, 14 masa, jak urasa. Okamžitě to vyráběj, ty hambáky, ty půjdou do toho sklepa, jak jsem říkal. To je jasný, ať se to riziko klinické smrti a klinického selhání minimalizuje. Taky bych mohl... Tak, výborně. Mám ten lék, mám tu kyselinu, takže bych mohl odníst tu kyselinu rovnou na ten quest. Když už jsme v tom. K majáku, protože je ten příhodný den. Jo. Tak. No jo, tady bude spousta vína. Tady teďka bude spousta vína. Nejlepší by bylo, kdyby tady byla prostě tequila třeba, že by se tam hodili toho červa, ale to už bych chtěl asi moc. Samozřejmě. Jo, to je jako... Nějaký ten chlastíček. No, dám ho vyrobit. Prozatím. Pojď, ještě tam vyhodíš ty hambáče, protože když pitváte, tak u toho ten hambáč to bude lahoda. Lahoda, jahoda. Pum, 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 pum. No, znáte nějakou lepší hru než je tahle? Takovou lepší odpočinkovku? Jestli jo, tak jsem s tím. Ale jestli ne, tak nesem s tím. Použij maják. Dobrý den, já mám tu kyselinu. Úkol dokončen. Zase, že mám vše, co potřebuji k restaurování těch stránek. To je dobře. Ještě jen chvilku, mladý muži. Trocha kyselinky. Tady máme tři části sudu. Náhrdelník se safírem, zlatý úhel a nekonečný zápisník. Nekonečný zápisník má had. A myslím si, že vím, kde sehnat náhrdelník a zlatý úhel. Když jsem byl, počkej chviličku, na té stránce ještě něco. S mým přítelem poblíž majáku
Měl bych tomu říct, Esmeralda je těhotná, jeho dítě. Myslím, že mě brzo raní mrtvice, já mám dítě, já mám možná dítě. Neuvěřitelné, prostě neuvěřitelné. Ohledně toho náhrdelníku, ano, vše propojené a podivné, možná mám dítě, samozřejmě už nějakých 25, ale i tak, dělej, řekni mi to. Na, vím, kde bys našel zlatý úhel, to je dobře. Zjistíš, co se stalo Esmeraldě a jejímu našemu dítěti. Dobře. Jak jste to lidi zvládali, než jsem se tady objevil? Jo, to by mě taky zajímalo. Esmeralda s cikánskou karavanou přes severní průsmyk. Cikánský baron. A pozor, Necromicon. Už mi konečně to řekneš. Pravidla inkvizice, naprosto neobhajitelná, takže jsem nakonec odešel. Máte nějaký konexe, potřebuju Necromicon. Knihu jsem si vzal sebou, nikdo se nestará o magický odpad, tak jsem se rozhodl věnovat mému příteli. Neumí sice číst, ale má rád obrázky. Kdo je váš přítel? Správce majáku. Dobře. Potřebuju péro, ty, šášo. Děkuji ti. Když už jsem tady. A kde je ten druhej ocásek? Já si tady sbírám zatím jabka. Doufám, že se objeví. A vidíte, jak na zavolanou. Jen jsem mu pohrozil tím, že mu skácím jabloň. Už je to. Už je akční. Tak. Takže já se tady na to podívám, ohledně knihy. Velká tlustá, obrázky ohavné, používám i místo nohy u mého šatníku, můžete mi ji věnovat? Jasně, proč ne? Vymění mi za hrst červů, kolik chceš červů, jochu, já mám červů. Obchodovat, já můžu odejít. Já mám u sebe nějaký červy a nemám jich dost, ne. Nevadí, červy budou. Kde je teleport? Použít domov. To je dobrý, protože tam samozřejmě není aspoň nějaký stanovený den, takže z toho mám radost. Tak, sůl. Sůl jsem si vždycky dával sem, pokud se nepletu. Tak a pro dnešek už bych to asi zapíchnul. Nicméně ještě, než tak provedu, že? Tak bych si tady minimálně zamoštoval. Tak, dám vyrobit nějaký to víno, že jo? Protože bez toho to by byla konečná. Jo, vidíte to? To bude zlatý vína, to je peněz. Já si vezmu. No a samozřejmě důležitý bude udělat, teda v příštím díle, letáky, nebo já to udělám možná i mimo stream, ať se to hejbe, nějaká ta mrtvola, jako hlásný trouba před hospodu. To je taky potřeba, to nesmíme podceňovat tu reklamu, jo. No a jsem zvědavý, co budu vyrábět potom za ty bedny, samozřejmě se zbožím, co do toho vždycky bude potřeba dát, abych si zlepšil reputaci. No a jak celá ta obchodní vlastně věc bude fungovat vlastně. No. Toť otázka, že? Tak, pěkně zlatý vínečko. Je ono. Hele, šup. Jabka jsou vyplejtvaný. Ale nešlo vyrábět nic. Dobře. Chlast nechme. Ještě letáčky. Letáčky. Když
Když už mám ty péra. Frk tam s tím. Tak. Los letáčko s jednou. S dovolením po druhé. Vydraženo, že? No a teď. Myslíte, že mám zkusit teda tu kombinovanou modlitbičku? Pojďme ho zkusit vyrobit. Jo, minimálně mi to aspoň nahodí nějaký modrý fufně, protože z ničeho jiného už je nedoskázám. Peníze skázání, víra skázání, to je to důležitý, ta víra. Víra má tě posilní. Ať nejsi úplně senilní, nebo jako fosilní palivo třeba. Schořelý jak fosilní palivo. Mohl bych pak vyrobit i nějaké to hnojivo, to se pěkně rýmuje a teď už pěkně hubky, dubky, chrupky, že? Já se takhle pěkně prochrupnu. A pankáči, nazdar, přišel si akorát na konec streamu, ale jsem rád, že ses zastavil. Nenechal jsi nás tady v tom. No, a je to tam. Já se budu těšit zase příště u téhle nebo jiné báječné hry. Zítra určitě budou, nebo určitě, když mě děti nechají, tak samozřejmě bude stream s Tanku, s Tomem, pokud přežije dnešní oslavu, a s vámi se budu zase těšit u Hrobaře asi v pondělí, protože já to nevydržím bez něj. To musíme dohrát, to se musí dohrát. A nebo si dáme operenci. Uvidíme. Dobrou noc a díky moc, Sparto. Čau.